Dámy a pánové, je to neuvěřitelné, že to je 49. ročník a teď mě vlastně kolega Forman připomněl, že jsem si to zřejmě rozmyslel, kdy začnu ty žně objevu dělat, aby se ta jubilea sešla. To mě nenapadlo v té době, ale už to tady vypadá, že se to možná povede. Tak, ten 49. ročník je obtížný v tom, že když jsem si dával dohromady podklady pro letošní přednášku, tak jsem jich měl tolik, že bych ty přednášky mohl mít 3, každá by měla tu stejnou délku a každá by byla o něčem jiném a pořád by to byla astronomie. Prostě těch objevů je tolik, že už to nestačím jako do jedné přednášky vtěsnat, i tak to bude velice dlouhé, jak už ti z vás, kdo tady chodí častěji na tyhle výroční přehledy, dobře vědí, že to je opravdu maraton a celkem dokonce musím říct, že obdivuji posluchače, že neodcházejí předčasně, protože to je palba dat, čísel a přím tom to není ani moc obrázkové. Já jsem se letos trošku pokusil o nějaké obrázky pro to přidat. Tak se podíváme na začátek a to na začátku vždycky bývá nějaký citát. Tak jsem si letos vybral citát, který pochází od jednoho z velkých průkopníků astronautiky, Theodora von Karmana, a tady to máte. Správné rozhodování vyplývá ze zkušenosti, ale zkušeností nabýváme ze špatných rozhodnutí. Tak to je, myslím, typické pro každou vědeckou práci, že? Začneme jako obvykle sluneční soustavou a Merkurem, a to z toho důvodu, že právě v těchto týdnech doslova končí velice významná sonda, která byla vypuštěna NASA před mnoha lety a jak vidíte od roku 2011 až do letošního dubna stále pracuje na oběžné dráze kolem nejbližší planety sluneční soustavy, to je Merkur. Ta sonda stála $500 milionů a v současné době probíhá velice už drsný experiment pro tu sondu. Ona v každém případě teda ztroskotá na povrchu Merkuru. Takže i inženýři z NASA navádějí na velmi protáhlou dráhu, takže ona se v tom místě, kde je v pericentru, se dostává neuvěřitelně blízko k povrchu Merkuru, až na 5,5 km a pak zase odletí zpátky do eliptické dráze. Takže je to prostě risk nebo zisk, může se stát, že taky se s tím Merkurem srazí předčasně. A využívá se k tomu už ne paliva, které tam normálně bylo spotřebováno, ale ještě tam zbylo nějaké helium, takže se teď vlastně dostává na tu kvazi stabilní dráhu, se dostává tím, že prostě s ní vypouštějí helium, což se normálně pochopitelně nedělá. Ta dráha má v současné době oběžnou dobu asi 8 hodin a tím pádem, že je takhle blízko k tomu povrchu, tak se podařilo zlepšit dráhu Merkuru ve sluneční soustavě o 2 řády proti dřívějšímu stavu, takže v tuto chvíli máme přesnost Merkuru od Země nebo od Slunce s přesností na 9 metrů, jeho okamžitou polohu. To je velice cenné jednak pro planetární efemeridy, právě protože Merkur je ten nejbližší test, který máme u blízkosti Slunce, ale také pro ověřování některých jemných efektů obecné teorie relativity, které právě u Merkuru jsou výrazné, protože, jak vidíte, jeho velká polosa je 58 milionů kilometrů, to je nejméně mezi všemi planetami, ale má také velkou výstřednost a ta právě přispívá k tomu, že ty efekty teorie relativity jsou vyšší než u jiných planet. Jistě vám také známo ze školy, že Merkur velice pomalu rotuje, je to nejpomalejší, jedna z nejpomalejších planet sluneční soustavy, protože rotace trvá 59 dnů, oběh kolem Slunce 88 dnů a to znamená, že takzvaný sluneční den, čili kdy na tu určitou část Merkuru svítí sluníčko, trvá 176 dnů pozemských. Poloměr Merkuru je nejmenší mezi planetami sluneční soustavy 2400 km. Ta dráha je eliptická, takže když je nejblíže ke Slunci, tak teplota na povrchu dosahuje 700 kelvinů, když je v odsluní, tak má těch kelvinů jenom 500, no ale pořád jsou to teploty velmi vysoké. Tadyhle jsou právě záběry z těch posledních snímků, kdy teda ten Merkur se přibližuje tak výrazně k povrchu Merkuru. Takže tady vidíte úplně detaily různých kráterů. A tohle je teda úplně nejzajímavější, to je, že prostě tam zřejmě padala nějaká tělíska, která byla rozdrobená. A dokonce jedna přiletěla zleva a druhá zprava, takže se to prostě křižuje a vypadá to jako písmeno X v jednom tom velkém kráteru. Takže takovéhle úžasné struktury se na Merkuru dneska dají pozorovat. Podíváme se teď na Mars. Mars je planetou, která má kolem sebe nejvíce kosmických sond a na svém povrchu další. Takže na oběžných dráhách jsou Mars Odyssey. Roční náklady na provoz této sondy jsou asi $12 milionů.
Pak je tam další americká sonda Mars Reconnaissance Orbiter, ta je dražší, 29,5 miliardy dolarů ročně. Pak je tam evropská sonda, proto má tu hvězdičku Mars Express, ta je nejlacnější v provozu, 3 miliony dolarů za rok. A potom je na povrchu je jednak vozítko starší, Opportunity, které stále ještě pracuje, a náklady na jeho provoz jsou 13 milionů dolarů ročně. A to velké vozítko Curiosity, tak to je nejdražší, 59 milionů dolarů. Výsledky těch všech měření jsou zajímavé z toho důvodu, že máme teď už dobrá data o tom, jak velká je radiace na povrchu Marsu, což je důležité z hlediska případného budoucího letu na Mars s lidmi. Takže ta dávka radiace za den je 67 setin milisievertů. To znamená, za rok, když tam budete, tak dostanete 244 milisievertů. A povolená roční dávka pro profesionální pracovníky u radiačních zařízení je 50 milisievertů, takže to je, vidíte, hodně překročené. A standardní dávka pro nás laiky je menší než 4 milisieverty za rok, takže nemoc ozáření se dostaví, jestliže dostanete více než 500 milisievertů. Takže z toho je vidět, jak je to velmi nebezpečné létat na Mars s lidskou posádkou, prostě, protože po celou tu dobu, kdy tam letíte, a po celou dobu zpáteční, jste vystaveni radiaci, která přichází hlavně ze Slunce. Zajímavá věc se podařila, to je kameře na Marsu Reconnaissance Orbiteru, a to právě loni v březnu, kdy orbiter vyfotil stále stejný úsek planety 27. března a hned o den později. A v tom mezidobí tam spadl meteorit, který vytvořil zatím největší impaktní kráter, který na Marsu takhle máme pozorovaný v přímém přenosu, téměř 48x40 metrů. Takový impaktu se tam na celém Marsu vyskytne za rok asi 200, a každý z nich počítá se tady s impaktními krátery, které mají větší, jsou než zhruba 4 metry. To, co se povedlo z vozítku Opportunity, je naprosto zázračné, protože v dubnu loňského roku tam přiletěl jeden, jak říkáme, tančící derviš, to jsou vlastně takové vzdušné víry, které jsou hlavně kvůli tomu, aby čistili solární panely na těch vozítkách, která jsou na Marsu. Takže tentokrát se to podařilo naprosto fantastickým způsobem, jak to tady vidíte. Těsně předtím, než byl ten povrch očištěn, tak ty solární panely dávaly 375 Wh a ty dávají 620, takže to byla teda opravdu důkladná, zatím nejlepší teda očista Opportunity. Takže tím pádem také Opportunity má svůj nejlepší rekord. Ve sluneční soustavě je to vozítko, které ujelo nejvíce kilometrů povrchu příslušného tělesa, takže je to už více než 40 kilometrů a stále pokračuje, takže ten rekord se stává čím dál tím tvrdší. Curiosity funguje jeden marzovský rok, což je samozřejmě delší doba než je pozemský, je to 687 dní, ujel zatím téměř 8 kilometrů, takže ta rychlost není příliš veliká, je to 11 metrů za den, že jo, když se to rozpočítá. No ale on musí měřit, že? Takže to musí zastavovat. 11. září už ujel 9,5 kilometrů, takže teďka teda sviští doslova, a tak se ocitl u paty té hory, na kterou má vystoupit, která má jméno Eloise Mons, nebo se říká taky Mount Sharp. A jedna zajímavá věc je, že konečně si vybojovali ti pracovníci, kteří řídí provoz toho vozítka, si vybojovali to, že už se neřídí podle Marsova času, protože oni museli nastupovat do směn každý den o 47 minut později a tím pádem měli neustále rozházený prostě pracovní režim. Takže teďka už přišli na to, že je lepší, když budou prostě mít směny, které budou podle pozemského času, bez ohledu na to, kde zrovna teda ten marsovský čas se s tím rozchází. Dále k Marsu přiletěla nové sondy, a to je jednak americká sonda Maven, která je oběžná. Ta přiletěla loni 22. září, se usadila na oběžné dráze. Pak první indická sonda Marsu, Mars Orbiter, o dva dny později. A udělali to dobře, že přiletěli takhle brzo, protože shodou okolností už v říjnu loňského roku proletěla kolem Marsu kometa, která se jmenuje Siding Spring, byla objevena v Austrálii. A ta kometa proletěla ve vzdálenosti pouze 137 tisíc kilometrů od Marsu, což je teda vzdálenost daleko menší než pro kteroukoliv kometu, kterou zatím pozorovali pozemšťané. Ze všech komet, které známe na Zemi, nejbližší byla asi 10x dál od Země. Takže tady najednou, když prostě, jak se říká, když jaksi
nepřijdeme ke kometě my, ta kometa přijde k nám, že přišla tady k těm sondám a k těm vozítkům, která jsou na Marsu, tak blízko, že efekty, které pozorovaly ty sondy, jsou teď vlastně velice užitečné, protože vidíme, jak vypadá interakce komy a chvostu s atmosférou a ionosférou planety. Takže to byla jedinečná zhoda okolností, že všechny ty přístroje mohly pracovat naraz a tím pádem máme velice komplexní údaje o této kometě. Ta kometa má přitom velmi malé jádro, má průměr pouze 350 metrů, takže je to vlastně relativně malá kometa. No a tady to teď vidíte. Tady na tom horním obrázku je snímek toho příslušné části Marsu ze 27. března a tady je ten kráter. A tadyhle je kometa a ve stejném měřítku je tady Mars. Takže si dovedeme docela dobře představit, jak je ta kometa vlastně veliká, i když proti Marsu je to zanedbatelná hmotnost, zejména ten chvost nemá skoro vůbec žádnou hmotnost, ale přesto to dělá krásný úkaz. Další velmi důležitá pozorování se odehrála v pásmu planetek, a to z toho důvodu, že existuje americká sonda Dawn, která nejprve startovala ze Země v roce 2007 a doletěla pomocí jontového pohonu k Vestě, což je čtvrtá planetka v pořadí ve sluneční soustavě, objevená už počátkem 19. století. Tam se usadila na oběžné dráze v červenci roku 2011 a vydržela tam pracovat až do září roku 2012, takže pořídila během té doby geologickou mapu větší části severní polokoule planetky v šířkách nad 22 stupňů. Je z toho vidět, geologové jásají, protože tam je narušená kůra planetky, které se odehrálo velmi dávno, před 4 miliardami let, kdy bylo ve sluneční soustavě takzvané velké bombardování, to znamená spousta těles spadala na planety a také na jejich měsíce. Nejmladší kráter, který byl nalezen na Vestě, má průměr 58 km, je to kráter, který se jmenuje Marcia. A už tam jsou rozlišena, jak si na tom povrchu, čtyři geologická údobí před impaktem první velké planetky, to je Venenia, pak je Veneniánské období, pak je Reasilviánské, to je další velká planetka, a to Marciánské je poslední. Takže už máme trošku představu, jak byla geologie Vesty proměňována. Ten tmavý materiál, který na povrchu, tak má velice malou tloušťku, do 100 metrů, není to nějak hluboké a je poměrně ohřátý. Vidíte, že jsou to teploty téměř kolem bodu mrazu vody a to vzniklo zřejmě impakty právě toho v tom období těch velkých nárazů. No a pak se podařil NASA naprosto skvělý manévr, že dokázali odletět od té planetky Vesta zase pomocí jontového motoru a vydali se k planetce největší, která je dokonce teď klasifikována jako trpasličí planeta. To je planeta, která byla objevena jako vůbec první na počátku 19. století, to je planetka Ceres. Ten přelet trval od toho září roku 2012 až do března letošního roku, takže teď už je usazena sonda Dawn u Ceresu. Máme zpřesněné rozměry, je to vlastně jakýsi dvojosí elipsoid, ty hlavní rozměry jsou 967 km a ten kratší rozměr 892 km. Tyto hodnoty byly získány také ve spolupráci s pozemními dalekohledy, jednak Keckovým 10-metrem a jednak velkým dalekohledem na Paranalu, který patří ESO. Cena tohoto projektu je necelé půl miliardy dolarů, ale myslím si, že jsou to opravdu dobře vynaložené peníze, protože to je svým způsobem obdivuhodné. Ta sonda už zůstane natrvalo oběžnicí Vesty, pardon, oběžnicí Ceresu, už se nepočítá s ničím, že by letěla ještě někam dál, ale bude na stabilní dráze, takže tam vydrží velmi dlouho a protože má dostatečné zásoby energie, tak bude ještě dlouho měřit právě, jak vypadá Ceres. Tady to vlastně vidíte v takovém srovnání. Na tom černém snímku jednak je tam teda vidět, jak vypadá ta sonda. Má velmi velké solární panely, takže tím pádem je dlouhověká a v tom meziplanetárním prostoru není potřeba čistit panely, že to je problém vždycky jenom na povrchu planety. Takže Vesta byla pozorována nejprve z velké dálky, potom jak se blížila ta sonda k planetce, tak máte stále větší podrobnosti. A teď podobně tomu bylo s Ceresem, nejprve to byly jenom hrubé snímky a potom stále jemnější. Ale tohle je naprosto senzační, protože takhle vypadá povrch Ceresu, když se rozvine prostě podle rotace planetky, takže takhle vypadá. Takže vidíte, že je poďobaný spoustou kráterů a že je to teda opravdu pozoruhodné těleso.
Půjdeme k největší planetě sluneční soustavy a Jupiter nám dělá zajímavou starost, a to díky pozorování Hubbleova kosmického teleskopu. Tam teď vlastně žádná sonda neobíhá a jde o velkou červenou skvrnu. Ta je známa vlastně od prvních pozorování většími dalekohledy už někdy z konce 17. století. Dokonce se podle toho určovala rotace Jupiteru. A největší ta skvrna byla kolem roku 1880, kdy ta hlavní osa tam měla délku asi 40 000 km. A od 30. let 20. století se ta skvrna začíná v tomto podélném směru zmenšovat, což je vidět na snímcích, které teda jsou teda z poslední doby. Ten horní snímek je 1995 Hubbleovým teleskopem. Vidíte tam ty svislé bílé linie, které ukazují, že ta skvrna přesahovala ty linie. Potom byla tak akorát a teď už je teda menší, zatímco ten příčný rozměr ten se nemění, ten je pořád stejný. Takže co to způsobuje, vlastně nikdo pořádně neví. Dneska ta hlavní osa už má jenom 16 000 km, ta vedlejší má celou dobu 12 000 km. A příčina toho zmenšování není známa. Neví se, jestli ta skvrna nakonec zanikne, anebo jestli se to ustálí na nějaké nové stabilní hodnotě. Podíváme se na Saturn. Tam obíhá stále mimořádně úspěšná sonda Cassini, která tam obíhá už 10 let. Takže náklady na ten provoz nejsou příliš veliké, relativně 66 milionů dolarů. A to, co tam ta sonda dokáže, tak to je naprosto úžasné. Především se severní pól planety vynořil ze tmy. Musíme si uvědomit, že na Saturnu trvá polární nos 7 roků, takže to trvá dlouho. Tak se teď vynořil a dá se snímkovat. Předtím byl pozorován z dálky, před 30 let už máme první snímky toho severního pólu, a tak tam se ukázalo, že tam je velmi zvláštní téměř šestiúhelníkový vír, je to fakticky takzvaná Rossbyho vlna, která se tvoří kolem severního pólu, je poměrně stabilní a rotace mračen na obvodu toho hexagonu se děje dosti rychle, rychlostí 400 km v hodině. Jinak ovšem ještě zajímavější jsou snad výsledky, které sonda získává při blízkých průletech k Titanu, protože na své palubě má radar, který může ohmatat povrch Titanu velice dobře, takže se ukázalo, že na pevném povrchu Titanu se nacházejí písečné přesypy, takové duny v podstatě, které se přesunují větrem. To je tam i vidět, když prostě srovnáte snímky z různých období, takže ty duny se pohybují ve směru větru. Rychlost toho větru je 16 km v hodině, takže to je takový mírný vítr pro Zemi. Na Titanu to hraje roli. Dále jsou vidět na těch uhlovodíkových jezerech, jednak se vidí už, že jsou slaná, že tam je prostě příměstně solí, kromě teda toho základního uhlovodíkového složení, metan a etan. A i na tom jsou vidět s tím radarem vlny, takže prostě zase ten vítr čeří vlny na těch jezerech a my to vidíme tedy na Zemi pomocí radaru na Cassini. Za to, že to vidíme, tak za to mohou zdokonalené metody digitálního zpracování obrazu, což myslím, že jistě všichni víte, že mezi velké průkopníky tohoto oboru patří brněnský profesor Miloslav Druckmiller, takže to dneska teda jako letí po celém světě a se starší snímky, které už byly digitálně zpracovány, se zpracovávají těmito novými postupy. Proto máme takové jemné rozlišení. Zejména se tak podařilo například znovu digitálně zpracovat sestup modulu Huygens, to byl vlastně evropský modul na té americké sondě, který sestoupil na povrch Titanu na padáku. A teď máme video, které je daleko jemnější, než bylo to původní, které bylo kdysi publikováno hned po tom, co tam ten modul v roce 2005 přistával. A máme také snímky, radarové snímky reliefu jezera pobřeží, takže je tam vidět, že tam ta kapalina byla někdy výš a někdy níž. Je to prostě jako když napouštíte a vypouštíte přehradu, tak tam vidíte ty jednotlivé změny teď velice názorně. Takže svým způsobem to je úžasné, co se dá ještě stále u Saturnu objevit, dokud tam ta sonda Cassini pracuje, bude tam pracovat ještě asi 2 nebo 3 roky. No a tady vidíte ten vír, tak to vypadá téměř jako, že to je umělé, že prostě, že není možné, aby něco takového obíhalo, ale je to teda prostě meteorologický jev. Tady vidíte na tom levém obrázku, to jsou vidět ta jezera, čili tady je to pobřeží, tady taky,
A tady na tom pravém jsou ty duny. A zase vidíte tam docela krásně, že ty duny jsou jako opravdu zvrstvené, a když potom se srovnají snímky z různého přiblížení, z různých časů, tak potom je vidět, že se ty duny pomalinku přesouvají ve směru převážného proudění větru. Půjdeme na další planetu sluneční soustavy, celkem nečekaně na Uran. Tam už se nedalo moc čekat, protože sondy Voyager jsou dávno pryč a jiná sonda se tam nechystá. A přitom pozemní pozorování už jsou dneska tak dokonalá, že je možné Uran vidět s neuvěřitelným rozlišením, jak vidíte tady na tom dolním obrázku. To jsou detaily, které byly pořízeny v infračerveném oboru spektra pomocí 10-metrového Keckova dalekohledu na sopce Mauna Kea. Takže od 5. srpna loňského roku do konce září tam byl osvětlován dobře rovník a vznikaly tam bouřkové mraky, to jsou takové ty světlé skvrny tadyhle, a ty se rozrostly a prostě byly tam zřejmě velké bouřky. Tropopauza se nachází ve výšce asi 30 až 40 km nad Saturnem a nad tím jsou potom Ciry, ale ty Ciry nejsou jako ledové krystalky vodní, ale jsou to ledové krystalky metanu. V těch jasných skvrnách jsou uhlovodíky, takže do jisté míry je to podobné s tou velkou červenou skvrnou na Jupiteru, není to tak barevné, ale v každém případě, když si vzpomenete na první snímky, které byly pořízeny Voyagery, tak Uran vypadal dost jako fádně. A teď je to planeta, jak je to tady poznamenáno, je to planeta s velikou dynamikou meteorologie při té velmi nízké teplotě, kterou pochopitelně Uran na svém povrchu a v atmosféře má. No a teď přichází jeden z takových hlavních hitů loňského roku, a to je kometa, která se jmenuje Churyumov-Gerasimenkova vlastně. Ta historie té komety je velmi pozoruhodná, protože jsou to ukrajinští astronomové, kteří objevili už před mnoha desítkami let, když hledali úplně jinou kometu. A prvně se jim zdálo, že to, co vyfotili, tehdy ještě na klasické fotografické emulze, takže to je ta jiná kometa. Ale potom, když to proměřovali pořádně a zjišťovali, jak se ta kometa pohybuje, tak zjistili, že to je jiná kometa, že je nová. Takže proto se ta kometa jmenuje po nich. Je to 67. periodická kometa a v podstatě se dostala ke slávě tím, že se zpozdila výstavba evropské družice a sondy Rosetta. Takže původní plán bylo letět úplně k jiné kometě, ale prostě nestihlo se to, už pominulo to startovní okno, takže se hledal náhradní cíl a nakonec se ukázalo, že to byla trefa do černého, protože ta kometa je daleko větší a zajímavější, než byla ta první, která měla být navštívena. Takže Rosetta, to je produkt ESA, Evropské kosmické agentury, startovala ze Země v roce 2004. Na oběžnou dráhu kolem jádra komety se dostala loni v srpnu. Zjistilo se samozřejmě, jak je velké to jádro, takže má průměr 4 km a teď obíhá po kruhové dráze ve vzdálenosti 10 km. Přitom je živena zase solárními panely, takže má celkem neomezenou životnost. Ty panely jsou velmi veliké, pochopitelně, protože kometa je hodně daleko od Slunce. A už jenom to samotné zachycení Rosetty na oběžnou dráhu, to je velký mistrovský výkon, protože komety lítají velmi rychle. A tudíž, když se do nich chcete trefit, tak musíte nejprve tu sondu pořádně rozfofrovat a pak ji musíte ubrzdit. Že? Takže to jsou velmi náročné energetické operace, které teda by bez jontových pohonů teda vůbec nebyly možné. No a pak přišlo to, co asi většina z nás sledovala v přímém přenosu, že 12. listopadu z této oběžné sondy byl vyslán modul, který dostal jméno Philae, to je podle ostrova v Nilské deltě. A ten v podstatě byl vypuštěn úplně jenom jako volným pádem. Ten vlastně nedostal téměř žádný impuls, jenom se prostě oddělil od té vlastní sondy. A trvalo mu to 7 hodin, než volným pádem dopadl na kamenné nebo ledové jádro komety. My vlastně nevíme přesně, kde nakonec je, protože je ve stínu. A jistě také víte, že to bylo velmi napínavé, protože se nepodařily ty manévry jako s přisátím modulu k povrchu jádra komety. Byly to 3 různé mechanismy a ani jeden nefungoval. Takže nakonec to dopadlo tak, že ten modul narazil na kometu
ne příliš velkou rychlostí, jak to vidíte. Je to 38 cm za sekundu, že? Takže to nebyla nějaká velká rychlost. Ale v každém případě to stačilo na velký odskok a dokonce to bylo teda docela nervy, že teda ten file už nikdy se nevrátí, protože úniková rychlost z toho místa povrchu, kde teda se poprvé odrazil, byla 44 cm za sekundu, takže to bylo tak. No nicméně dopadlo to dobře. Ten druhý odskok už byl menší, to byl ten návrat byl rychlosti jenom 3 cm za sekundu, tak to už jako stačilo, že ten po tom druhém odskoku konečně přistála ve skalní rozsedlině a tam se nějak prostě zachytila. Musíme si uvědomit, že modul, který měl normálně v pozemských podmínkách, má hmotnost 100 kg, tak váhu při tom pádu na tu kometu samotnou, na to jádro, tak vážil 1 gram. Jo? Takže prostě to je skutečně, teda tam stačí malinký šťouchanec a už to letí někam jinam. Takže celé to drama dopadlo relativně dobře, i když pochopitelně file tím pádem nemá dostatečně velkou šťávu ve slunečních bateriích, tak mělo také na své palubě mělo chemické baterie, které pracovaly 64 hodin. Takže poměrně hodně dat i z toho povrchu se podařilo získat a přenést a budou zpracovány nebo jsou zpracovávány. Teď to vypadá tak, že jádro komety rotuje vůči slunci v periodě něco přes 12 hodin a ty sluneční panely na tom file jsou osvětleny jen 4,5 hodiny, takže to je málo. Ale na druhé straně k probuzení modulu, aby začal znovu fungovat, stačí příkon 20 W, takže se soudí, že během příštích měsíců, kdy bude kometa daleko blíže ke slunci, než je, takže by se to mohlo zpamatovat a že by to mohlo měřit právě v té nejzajímavější části kometární dráhy v přísluní. V každém případě už víme zase z toho snímku z vlastní Rosetty, že vlastně ten povrch je dvojitý, že jsou to dvě jakoby slepená jádra, která mají povrchové teploty v té době, kdy se to měřilo -150 až 160 stupňů Celsia. Je to velice tvrdý led a je ještě pokrytý jemným prachem a to vlastně vysvětluje, proč se nepodařily ty harpuny a proč se nepodařilo to přichycení při tom prvním dopadu. Jsou tam určitě organické látky, takže kdybychom tam náhodou byli jako astronauti, tak bychom cítili opravdu nepříjemný pach. Jestli jste někdy cítili syrovodík, tak už víte, o co jde. Pak je tam ještě čpavek a formaldehyd, takže tohle file zjistilo na místě. No ale file to nevadí, že ten nemá čidlo na pachy. Kometa proletí přísluním 13. srpna letošního roku a to nejzajímavější nás vlastně čeká. To znamená, jednak Rosetta funguje bezvadně, takže obíhá kolem jádra a měří plynule a měří tu stále se zvyšující aktivitu jádra. A file se, myslím, že je dost velká šance, že to file se nakonec také probudí a že ještě přispěje svým pozorováním z místa k tomu, abychom se dozvěděli o kometách více. V každém případě je to naprosto mimořádný úspěch evropské kosmonautiky. To je velmi složitý manévr, protože ta sonda musela po dlouhou dobu být uspána, aby se ušetřila energie a probudila se správně. No, takže myslím, že technici si oddechli a je to mistrovské dílo. Takže takhle vypadá to dvojité jádro, je to takový burský oříšek, takže jako když chodíte do supermarketu a tam vám nabízejí nějaké dvě pochutiny za cenu jednoho, tak to je přesně tento případ. Dostali jsme vlastně dvě různé komety, které se nějak slepily, jak je patrno, a drží pohromadě a to znamená, že se všichni geologové a kometární astronomové velmi radují. Jinak vidíte, že je to pěkně potlučené to jádro, že to teda jako bylo mnohokrát bombardováno různými projektily, meteority nebo planetkami. Abyste měli trochu představu, jak je to veliké, tak tadyhle je obrys Mont Blancu a tady taková ta svislá hruška, tak to je právě teda to jádro komety, že? Takže je to teda skoro tak vysoké jako Mont Blanc a pokud jste teda blízko, tak vidíte, že tady tohle je třeba Eiffelovka, tady toto je v útahu taková ta terénní zvláštnost, tady je New Yorkský mrakodrap a tady je ten nejvyšší mrakodrap světa. Takže je to docela pěkný kousek, jako skutečně se ta kometa se velmi vydařila. Tady vidíte, jak to skákalo, to znamená, to jsou snímky, které byly zabírány se sondy Rosetta, takže tohle vidíte to file, jak letí poprvé, jo, tady levo máte, to po druhé, po třetí a takhle postupně poskakovalo, až se dostalo do toho stínu a tam teda konečně uvízlo a tam čeká na svoje znovu vzkříšení.
Jinak ty záběry jsou úžasné, teda těmi detaily, když si vezmete, že tohle všechno je přenášeno ze vzdálenosti nějaké 500 000 km, tak je to obdivuhodné. No a takhle to vypadá jako animace, čili vidíte, jak krásně to jádro je teda prostě v pohybu. A tohle je tým Rosetty, takže myslím, že stojí za toho tady ukázat, protože to jsou ti lidé, kteří nám tuhle podívanou připravili a stále ještě připravují. A myslím, jak říkám, že to nejzajímavější teprve přijde, až bude kometa v přísluní, to jsem sám zvědavý, co se vlastně všechno ještě dozvíme. Teď máme tradiční věc, kterou vždycky tady uvádím, že naši astronomové čeští i slovenští jsou velmi pilní v objevování planetek, tím pádem získávají právo na jejich pojmenování, takže je tady celá řada jmen, která vznikla během loňského roku. Podrobnosti potom najdete na stránkách České astronomické společnosti, kde je tomu věnováno více prostoru, tady, než to mohu udělat tady. Tak, a půjdeme na infračervenou družici, která se jmenuje Vise, nebo teda WISE. Je to družice, která je širokouhlá, to je tamto dvojité V, a je to pro infračervený obor. Ta družice, jak vidíte, pracuje v poměrně středním infračerveném pásmu od necelých 4 mikrometrů až po 22 mikrometrů. To je pásmo, které už ze Země prakticky není přístupné, protože tomu brání vodní pára v atmosféře. A tato družice už vlastně měla svůj úkol splněn, protože ona měla vytvořit katalog infračervených objektů oblohy, což udělala už docela dávno a už byla vlastně konzervována. Ale při tom zpracování těch snímků se přišlo na to, že infračervená družice je ideální pro objevování planetek sluneční soustavy. Planetky sluneční soustavy mají několik nevýhod, jednak jsou to poměrně malá tělesa, jednak často nejsou příliš osvětlena sluncem, protože je vidíme z boku nebo ze zadu, takže prostě tam žádné světlo se neodráží, nemůže. A infračerveně září proto, protože jsou přece jenom teplejší než okolní meziplanetární prostor. Přece jenom dostávají od slunce nějaké záření, které se postupně teda disipuje a tím teda ta kometa je, ta planetka je teplejší. No a výsledek je teda ten, že se udělala znovu, že se aktivovala a teď dělá vlastně polohy těles, která se pohybují po obloze, to znamená, jsou v popředí, jsou ve sluneční soustavě. Ukázalo se, že je to daleko efektivnější, než když pozorujeme planetky v optickém oboru právě z tohoto důvodu. Takže se přehlíží znovu celá obloha až do 14,5 infračervené magnitudy a zjišťuje se prostě to, co se hýbe, to pozadí těch hvězd, to už je uděláno a je to popředí. A tak se podařilo postupně velice zlepšit naši statistiku o takzvaných křížičích. To jsou planetky, které křižují dráhu Země, což ještě nemusí nic znamenat, protože to jsou vlastně křížení matematických křivek. Ale když do toho průsečíku přijdou ta dvě tělesa naraz, no tak je schrážka, že? Tak pak je to nebezpečné. Takže v tuto chvíli to vypadá tak, že už máme objeveno statisticky 90% křížičů s průměrem nad větší než 1 kilometr. A čtvrtinu těles, která mají průměr větší než 100 metrů. Takže to už je docela dobrá zpráva, protože taková tělesa jsou přirozeně při srážce nebezpečná pro větší území nebo dokonce pro celou zeměkouli. Když máme jejich dráhy, tak už můžeme dobře počítat, kdy se případně ze Zemí srazí. A tuto tabulku udržuje NASA a denně ji aktualizuje, takže v tuto chvíli víme, že v nejbližších 10 letech nám žádná srážka s takovým tělesem nehrozí. Horší je to pro tělesa menší, takže například pro tělesa o průměru větším než 20 metrů už je to, ta výtěžnost té přehlídky menší než 1%, čili tam už většinou musíme spoléhat na to, že to těleso se většinou rozpadne v atmosféře, jako jsme viděli třeba u toho nedávného meteoritu nad Čeliabinskem. Takže úhrnem se dá odhadnout, že WISE má asi ve svém katalogu v tuto chvíli 10 000 křížičů a z toho jenom 900 má průměr nad 1 km, čili to aby byla nebezpečná, řekněme, i pro celý kontinent. Dále se vracím k úvahám, které se občas probleskují spíše v takovém nepříliš seriózním tisku nebo médiích, a to, že ve sluneční soustavě nějaká tajemná planeta, někdy se jí říká Nibiru,
o které už údajně věděli staří Sumerové, no tak to je samozřejmě povídačka, ale v každém případě, že existuje nějaké těleso, které by nás mohlo jednou ohrozit, protože je na eliptické dráze a ve skutečnosti se nachází hodně daleko za planetárním systémem, až někde tam, jak je Oortovo mračno, nebo někde mezi Kuiperovým pásem a Oortovým mračnem. A právě protože máme teď ty výsledky z té družice WISE, která, jak jsem říkal, je velice dobrá na zkoumání relativně chladných těles, která jsou ale pořád teplejší než okolní meziplanetární prostředí, tak se může už konečně říci, jak je to teda se statistikou možností takové planety. Tak například těleso, které by bylo větší než Saturn, rozhodně není ve vzdálenosti do 28 000 astronomických jednotek, čili to už je teda opravdu Oortovo mračno, to už je hodně daleko za Kuiperovým pásem. Kdyby to bylo těleso větší než Jupiter, tak je to 82 000 astronomických jednotek a takzvaný hnědý trpaslík je vyloučen do 26 000 astronomických jednotek. Takže to jsou experimentální data z této družice. V katalogu té družice je neuvěřitelné množství, asi 18,5 miliardy objektů, pochopitelně jsou tam jenom potenciálně, musí se to ještě teda jako pochopitelně všechno oskenovat. A v pásu 4,6 mikronů dosah pro takové větší planety je dokonce 1,3 parseku, čili to už jako jsme schopni sledovat prostě i planety, které by byly bludné, které by byly v tom mezi hvězdném prostoru jako takzvaní nomádi. Takže to ohřát zlepšení proti dosavadním přehlídkám z družice IRAS a z pozemních pozorování na 2 mikronech, která byla vykonána v minulých letech. V každém případě se zdá, že musíme přidat do katalogu systému těles sluneční soustavy další typ, protože už jsme to několikrát udělali. Že? První, co se přidávalo kromě planet, byl pásmu planetek mezi Marsem a Jupiterem. Když byly objeveny ty první planetky, jako právě Ceres nebo Vesta, tak se považovaly za planety, podobně jako ve 20. století se za planetu považoval Pluto. Takže to, že pás planetek mezi Marsem a Jupiterem, to bylo rozpoznáno, řekněme, v polovině 19. století. Potom byla dlouhá pauza, a až někdy kolem roku 1990 se podařilo ukázat, že tam, kde je Pluto, je spousta dalších těles, že je to další pás, ten Kuiperův pás, který je za Neptunem. A ta transneptunská tělesa mají už celkem 10 trpasličích planet. To znamená, to jsou tělesa, která jsou přibližně téže kategorie jako sám Pluto. Takže vypadá to, že to jsou něco jako spíše měsíce, jako známe měsíce z vnitřních planet sluneční soustavy, než planetky v tom klasickém slova smyslu. Takže ten název trpasličí planeta je vlastně velice příhodný. Takže toto je další složka, a pak je Oortovo mračno, kde jsou ukryta jako ve velké kosmické mrazničce jádra komet, a když se odtamtud dostanou sem, tak potom jsou to komety, které obyčejně velmi silně svítí, protože se ten led se vypařuje a tím pádem ta kometa je velmi jasná. Takhle vypadá ta družice WISE, to je jako její taková kresba, že jo, která ukazuje, no to je to docela jednoduchá družice vlastně, když se tak vezme, ale neobyčejně účinná a je prakticky dneska nejlepší infračervený zdroj našich vědomostí o blízkém vesmíru sluneční soustavy. A teď přichází něco, co se týká přímo naší republiky, a to je zase skupina, která pracuje už drahnou řadu let v Ondřejově na observatoři v oddělení meziplanetární hmoty. Tuto skupinu fakticky vedl po dlouhá desetiletí její zakladatel, doktor Zdeněk Ceplecha, který přišel s tím nápadem už v 50. letech pozorovat meteory pomocí snímků, fotografických snímků oblohy z několika stanic rozmístěných ve vzdálenostech desítek kilometrů, tak aby se dala triangulací vytvořit katalog drah těch těles, která procházejí atmosférou, a případně, jak se ukázalo poprvé v roce 1959, že to těleso je hodně veliké, tak se dá spočítat, kam ty úlomky toho tělesa dopadnou a najít. Je to byl ten známý meteorit Příbramský. A teď se podařilo od té doby teda těch meteoritů, kterým říkáme meteority s rodokmenem, protože jak máme tu dráhu v atmosféře, tak jsme schopni zpátky spočítat původní dráhu toho tělíska ve sluneční soustavě. Tak se podařilo právě doktoru Ceplechovi a jeho kolegům dokázat, že ty objekty přicházejí, ty kameny, přicházejí z pásma planetek, čili že jsou to vlastně úlomky planetek. A kromě toho máme také tu dráhu v atmosféře, čili známe ty hypersonické průlety. Můžeme odhadnout, a to právě Ceplecha udělal poprvé,
že se to těleso někam zaboří, no a tam se teda hledá. Ta přesnost těch výpočtů byla zprvu jenom několik kilometrů, takže bylo potřeba prohledávat velká území, která často byla nepřístupná, ale ten příbramský meteorit je povzbudil. Takže od té doby se ta bolidová síť, která byla původně jenom v Čechách, tak se rozšířila na celou Československou republiku tehdy a potom také do okolních evropských zemí. Takže je to největší trvale pracující bolidová síť na světě. A zásluhou žáků doktora Ceplechy, kteří dneska vedou tady tento projekt, tak to je především doktor Spurný a doktor Borovička, tak se podařilo vybudovat další takovou bolidovou síť na jižní polokouli v Austrálii, která je ovládána dálkově a která přináší také už první meteority, které jsou meteority s rodokmenem, protože se najdou nakonec v té poušti dosti snadno, daleko snadněji. Kromě toho doktor Spurný a doktor Borovička našli další způsoby, jak zpřesnit údaje o tom, kam ty jednotlivé úlomky dopadají, takže dneska oni jsou schopni určit přímo dráhu jednotlivých úlomků s přesností tak plus minus 50 metrů. Takže tam už je potom skoro jisté, že to najdete, že? Což se také teď děje. Například také spočítali, že ten největší úlomek čeliabinského meteoritu, že dopadne do toho jezera Čerbakul a tam byl také nalezen a vyzvednut. A to prostě zase zjistili z těch drah, které byly na internetu, takže jsou skutečně v tom velcí mistři. A ty měli velké štěstí, že zase jednou přišel bolid, který vypadal nadějně a to bylo v prosinci loňského roku, čili vlastně velmi nedávno. Těsně po začátku noci v 17 hodin 17 minut středoevropského času. Meteorit, tedy meteor v atmosféře, ten bolid, letěl směrem jeho západním. Svítící dráha začala ve výšce 100 km a skončila ve výšce 25 km. Začal svítit nad Opavou a skončil svícení nad Žďárem nad Sázavou, takže někde v okolí Žďáru nad Sázavou se dal hledat. Letěl hodně ze šikma pod úhlem k obzoru 25 stupňů, takže ta dráha byla dlouhá, 170 km. A trvala celých 9 sekund a rychlost toho bolidu se přitom snižovala ze vstupní rychlosti 22 km za sekundu, což je docela hodně na planetku, na 5 km za sekundu, čili se to brzdí velmi výrazně. Maximální jasnost o něco jasnější než měsíc úplňku byla 37 km nad zemí, kdy se ten meteoroid začal rozpadat na úlomky a ty úlomky teda se potom počítaly, kam spadly. Takže vstupní hmotnost toho tělesa byla asi 200 kg, autoři spočítali, že asi 1 kilo dopadlo těch úlomků. Heliocentrická dráha byla určena velmi spolehlivě, takže je to od centrálního pásma planety, kde je od Sluní, až dovnitř dráhy Venuše, takže je to typické Apollo. Apollo je nejnebezpečnější, to jsou nejnebezpečnější křižiči, kteří se mohou trefit do země a když jsou větší, tak by to bylo zlé. Ta pádová oblast měla šířku 4 km a délku 30 km, takže to sahlo až k Bohořalovu. A dva úlomky se podařilo nalézt. Podívejte se, jak jsou malé. 6 gramů a 41 gramů, 8 km od sebe, ale jenom desítky metrů od předpovědi, kde měly spadnout. Takže takhle přesně to dneska umějí. Při tomto trvání volného pádu, kdy už to nesvítí, tak trvalo v tom prvním případě 8 minut a ten druhý padal 5,5 minuty, ještě padal dolů. Takže rychlost dopadu byla relativně nízká, to už je zbrzděno teda odporem atmosféry. 30 metrů za sekundu a 40 metrů za sekundu jsou to obyčejné chondrity, ale, a to je tady tučně, jsou velice staré. Jsou tak staré jako sluneční soustava, 4,56 miliardy roků, to je právě stáří sluneční soustavy, čili poprvé tady máme vzorky na Zemi, které pocházejí skutečně z té chvíle, kdy ta sluneční soustava vznikala, no tak to je velká klika. A ta druhá velká klika byla, že doktor Spurný byl velice nespokojen s tím, že jiný velmi jasný bolid, který byl minus 22 magnitudy, takže byl prakticky skoro tak jasný jak slunce, že jenom malinko méně jasný. Takže o toho se nepodařilo tehdy, ten pád byl v roce 1991 v květnu, tak se nepodařilo najít úlomky, přestože je tam hledali. A tak se rozhodl pro to, že znovu reviduje všechny ty výpočty a těmi moderními metodami, které se mezi tím hodně zlepšily, že se pokusí znovu určit, kde to vlastně spadlo. A ten nový výpočet ukázal, že to bylo trochu jinde, než oni vlastně hledali, čili že ten původní výpočet nebyl dost přesný. A tak tam šli znovu a po 20 letech, tedy od toho pádu, našli 4 úlomky, které byly jenom 40 metrů od té nové předpovědi.
A uhelná hmotnost je úlomku je malinká, že pod 12 gramů, ale to nevadí. Dneska jsou ty metody mineralogické tak dobré, že stačí i zlomek gramů na to, aby se udělala pořádná mineralogická analýza. Je to achondry, což je také vzácné, ale hlavně jsou ty úlomky každý jiný. Prostě každý má jiné mineralogické složení. Což dokonce způsobilo, že i Mezinárodní meteoritická unie nechtěla uznat, že to jsou meteority, které patří k tomu meteoritu Benešov, protože bylo taková mantra, že každý meteorit je jeden úlomek a je tudíž musí mít stejné geologické složení po celém svém objemu. Teď se ukazuje, že to není pravda, že to jsou slepence, jako jste viděli ten slepenec těch komet, Churyumov-Gerasimenko, tam je to vidět úplně názorně, takže není divu, že také planetky jsou slepené. Takže i v této malém tělese relativně, tak máte tři různé litologie a to je teda vlastně nový objev, který se těžce prosazoval a teprve letos se podařilo, nebo vlastně loni, se podařilo, že konečně meteoritická unie jako přišla k názoru, že to je skutečně z toho meteoritu Benešov a že se to takhle může jmenovat. Takže někdy ta konzervativní část vědecké veřejnosti je opravdu hodně konzervativní. Tady vidíte ty úlomky, čili nahoře jsou úlomky z Benešova a tam vpravo dole jsou úlomky ze Žďáru, je tam 50-korunová mince, abyste viděli, jak jsou veliké. A tady vlevo je celooblový snímek toho meteoritu Benešov. Takhle to vypadalo. Myslím, že už jako mnohokrát musím se znovu zastavit u kosmických sond Voyager, protože to jsou tělesa, která mě fascinují. Jsou to umělá tělesa přirozeně, která byla vypuštěna americkou NASA už koncem 70. let minulého století, takzvanou na takzvanou velkou cestu. Nejprve proletěli kolem Jupiteru, tím se urychlili, aby se dostali k Saturnu, tím se sonda Voyager 2 pak urychlila, aby se dostala k Uranu a znovu k Neptunu, takže to byla ta velká cesta. Kdyby se to tehdy nepovedlo v tom roce 1977, tak by se muselo čekat asi téměř 180 roků na další takovou možnost, takže to byla velká klika, že se to stalo. Ty Voyagery jsou neuvěřitelně vytrvalé, protože stále pracují. A Voyager 1 dokonce už překročil hranice sluneční soustavy a v interstelárním prostoru, takže už sleduje interstelární magnetické pole, tady je jeho azimut a deklinace, tady směru toho vektoru magnetického pole. Není tam vůbec žádná turbulence, to pole je absolutně hladké, magnetická indukce na úrovni půl nanotesla, takže toho pochopitelně není mnoho, ale takhle to magnetické pole vypadá. Voyager 2 letí pomaleji, protože se zdržel u toho Uranu a Neptunu, ale už stejně urazil 20 astronomických jednotek v tzv. Magnetickém pouzdru, což je takové pouzdro, které ohraničuje heliosféru. A počátkem loňského roku byl 104 astronomických jednotek od Slunce, takže zpoždění signálu jedním směrem je přes 14 hodin. Voyager 1 už překročil hranice pouzdra v roce 2012 ve vzdálenosti 124 astronomických jednotek a to je zpoždění 17 hodin. Takže Voyager 2, pokud bude vysílat, tak by mi v roce 2017 měl také opustit to pouzdro, pokud je izotropní ve všech směrech stejné, což nemusí být pravda. Koncem minulého roku byl Voyager už 130 astronomických jednotek od Slunce, to je skoro 20 miliard kilometrů, zpoždění 18 hodin. Voyager 106,5 astronomické jednotky, 16 miliard kilometrů, zpoždění skoro 15 hodin. Voyager 1 letí rychleji, 3,6 astronomické jednotky zhruba za rok, zatímco dvojka 3,3 desetiny astronomické jednotky. A ty úhly rovin drah jsou vůči rovině ekliptiky, jeden letí na sever a jeden letí na jih, takže je to úplně ideální sonda do mezihvězdného prostoru. A stále vysílají a stále vede celou tu operaci stejný člověk, doktor Stone, který byl u toho samotného počátku a za tu dobu popsal 44 zešitů s poznámkami o průběhu toho letu. Tadyhle vidíte, jak vypadá Voyager, tady má to dlouhé rameno kvůli měření magnetického pole a tam napravo je plaketa, nebo vlastně taková, dalo by se říct, možná je takové obří měděné CDčko, které obsahuje jednak nějaké geometrické vzkazy, ale je tam také nahrán signál zvukový, takže to je poselství mimozemšťanů. Je to taková lahvová pošta, kdyby to náhodou někdo zabral, jenom tam chybí ta láhev. A dostáváme se do hvězdného vesmíru, tak tam pochopitelně takovým přechodným můstkem jsou dneska exoplanety, které jsou u cizích hvězd, ale trošku připomínají planety sluneční soustavy, nebo spíše nepřipomínají.
Ta pestrost těch planet, která jsou objevována u jiných hvězd, je naprosto neuvěřitelná a myslím si, že nikdo z nás neměl dostatečnou fantazii, aby se dokázal představit, co všechno mohou ty planety nebo planetární systémy představovat a jak rychle půjde jejich objevování. Víte, ten hlavní problém znáte, že prostě problém je v tom, že když máte, řekněme, sluneční soustavu a díváte se na ní z dálky, tak vidíte Slunce, pochopitelně to vidíte dost dobře. Pak můžete vidět Jupiter, ale ten Jupiter je skryt ve stínu toho Slunce proto, protože má nesrovnatelně menší jasnost. Takže tam je velký nepoměr jasnosti a to způsobuje, že vlastně ta záře toho Slunce přezáří Jupitera. O jiných planetách se už vůbec nedá mluvit. Takže tohle vypadalo, že to je ta velká překážka, která skutečně velkou překážkou je, ale nikoho zpočátku nenapadlo, že to půjde udělat gravitačně, že prostě i ten Jupiter dokáže cloumat se Sluncem a těžiště sluneční soustavy není uprostřed Slunce, je kousek posunuto z centra a vykazuje docela složitý pohyb, takže to takzvané barycentrum sluneční soustavy někdy dokonce vybíhá ze slunečního kotouče. Tak to dělají právě planety a z nich teda nejvíce Jupiter. No a to je jedna metoda. A ta druhá metoda je metoda, kterou známe my, kteří jsme se věnovali zákrytovým dvojhvězdám, protože nemusíte mít zákrytovou dvojhvězdu, můžete mít zákrytovou jednohvězdu a ta druhá složka je planeta. A my jsme se o tom mohli nedávno všichni přesvědčit na vlastní oči, protože v roce 2004 a 2012 byla ze Země pozorovatelná velmi vzácná událost, kdy Venuše přecházela přes sluneční kotouč. A protože v té době, kdy to bylo počátkem tohoto století, už máme dost jemné metody na měření jasnosti Slunce. To se neměří tak, že byste se dívali na Slunce, to se díváte na nějakou planetu nebo na nějakou planetku sluneční soustavy, která je osvětlena Sluncem a zjistíte, že během té doby, kdy Venuše přechází přes sluneční kotouč, tak ta planetka je o něco slabší. Že jo? Takže prostě tohle se dá změřit a takhle se dá potom přepočítat na to sluníčko. Čili tohle je velice efektivní metoda, která dneska objevuje vůbec nejvíce exoplanet pomocí toho, že planeta je studená, čili tvoří tmavý terč, přechází přes kotouček té hvězdy. Ale dneska už jsou tak citlivé metody, že když ta planeta jde za kotoučkem té hvězdy, tak ona sama taky trošku svítí, že? A když je schovaná za tou hvězdou, tak nesvítí pro pozemského pozorovatele. A i tenhle malinký pokles se dneska už dá změřit. Čili měříte jak primární minimum, tak sekundární, jako kdyby to byla dvojhvězda. Takže tím pádem teda máme veliké množství dat. Kdybych měl teď hovořit o exoplanetách trochu podrobněji, tak to je samostatná přednáška, ale tak aspoň jsem jenom vzal několik malinko věcí. Ta první je hvězda, která má číslo v katalogu HD, je poměrně jasná, 7. magnitudy, je o něco větší než Slunce, má o něco větší hmotnost než Slunce, také o něco více svítí než Slunce, je od nás 36 parseků. A ta byla pozorována pomocí metody radiální rychlosti, to znamená toho cloumání gravitačního těžiště té soustavy pozemskými dalekohledy, Keckovým 10 metrem a Lickovým 3 metrem, po dlouhou dobu, 10,5 roku. A tak se podařilo objevit, že tuto hvězdu obíhají 4 exoplanety, které mají periody od čtvrt roku oběžnou až po téměř 3 roky a 10 let. Takže hmotnosti těchto exoplanet se dají také spočítat z Keplerova zákona, tak je to od 0,5 hmotnosti Země až po 1,4 hmotnosti, pardon, Jupiteru, hmotnosti Jupiteru. Takže jsou to obří planety, ale v každém případě rozsahem těch vzdáleností se poněkud podobají vnitřní části sluneční soustavy. To, že se tohle dá udělat, tak je potřeba k tomu měřit, skutečně mít tu trpělivost a měřit tak dlouho, 10 let. Tak pak můžete dělat objevy těchto vzdálenějších objektů. No a jinak samozřejmě ve vodě dneska exoplanetám stále družice Kepler, i když už nepracuje v tom původním módu, protože za 4 roky změřila tolik planet u cizích hvězd, že 3/4 objevených exoplanet mají rozměry mezi Zemí a Neptunem, protože už máme dost velkou statistiku. A tyto planety mohou být buď kamenné, nebo mohou mít hluboké oceány, anebo dokonce mohou být plynné, jako je třeba právě Neptun. 40% těch objevů se týká, že u jedné mateřské hvězdy bylo nalezeno více hvězd a to se bude jistě ještě to procento zvyšovat, jak budeme mít citlivější metody. A pak ještě důležité je, že periody oběhu pod 1,6 dne se prakticky nevyskytují, zřejmě protože nejsou stabilní, takže v tomto těsném oběhu se trvá exoplaneta krátkou dobu a pak je slabovými silami zničena.
Celkem v tom materiálu, který Kepler zhromáždil během té první fáze svého měření za ty 4 roky, je určitě několik tisíc potenciálních exoplanet, ale ověření bude trvat teď velmi dlouho, protože Kepler už to udělat nemůže a musí to dělat pozemní dalekohledy, které zdaleka nemají tu citlivost, takže to bude trvat řadu let. Ale zatím statistika ukazuje, že tak asi 90% těch kandidátů jsou skutečně exoplanety, jenom 10% jsou falešné signály. Takže nejlépe to vidět tady na tom grafu. Tadyhle jsou na vodorovné ose jsou roky od roku 1989, kdy byla objevena první exoplaneta. A tady to zelené, to jsou exoplanety objevené Keplerem. Takže vidíte, že zrovna v roce 2014 ten Kepler to naprosto žolíkuje, že je to naprosto neuvěřitelné. Dokonce už je možné, a to zase je samozřejmě výsledek velmi dobré činnosti velkých pozemních dalekohledů, že se dají už studovat i atmosféry těch exoplanet a pomocí metody transmisní spektroskopie, čili že vlastně vidíme, jak ta hvězda svítí skrz tu atmosféru té exoplanety a v té chvíli dostáváme změny, které vlastně ta atmosféra té exoplanety působí v tom hvězdném spektru. Takže některé ty exoplanety mají velmi horkou atmosféru přes 1600 kelvinů, takže jsou tam mraky křemíku, sodíku, draslíku, dokonce je tam oxid titanu a rozstavené kapičky železa, no prostě neuvěřitelné věci. Za druhé máme exoplanety, které opravdu jsou na záhořových ložích, to znamená, že chvíli jsou úplně v mrazu a potom jsou zase ve velké horkosti, protože ta dráha je protáhlá eliptická jako u našich komet, takže dívejte se na ty teploty. Ty teploty kolísají v poměru 4000 ku 1. To je šílené. No a tadyhle je potom graf, který ukazuje trošičku rozdělení podle vzdálenosti exoplanet od hvězdy, to je v astronomických jednotkách. Na té svislé ose jsou logaritmy hmotnosti v jednotkách Jupiteru a na té horní ose, což vlastně souvisí s tou spodní, je oběžná doba v rocích. To souvisí s Keplerovým zákonem. Takže vidíte, že ten graf ukazuje, že jsou tam jakési přednostní body, to zelené pochopitelně je Kepler, to modré jsou radiální rychlosti, takže takhle vypadá ta statistika, která je ovšem trošku poškozená právě těmi výběrovými efekty těch jednotlivých metod. A tadyhle je přehlídka těch exoplanet, která se nejvíce blíží Zemi. Čili tam úplně nahoře, tam máte prostě, jak vypadá Země v tom správném měřítku. Jupiter je pochopitelně obrovský, Neptun modrý dole je trošku menší, ale také velký. A ve stejném měřítku jsou tady ty exoplanety, které jsou sice všechny větší než Země, čili jsou to jakési superzemě, ale jsou v té vzdálenosti, kde může být na jejich povrchu tekutá voda, čili tomu se říká, že jsou v takzvané ekosféře, nebo se říká zóna obydlitelnosti, a ta ekosféra je kratší. Nejzajímavější tady ten nový objev z Keplera 186F, protože vidíte, že tahle je daleko nejmenší, ta už je skutečně rozměry nepříliš větší než naše Země, takže dříve nebo později tam nějakou tu zeměkouli najdeme v obydlitelné zóně, ale to ještě zdaleka neznamená, že jsme tam našli zelené pěti mužíky. Teď se podíváme už na doopravdické hvězdy a tady tahle je hvězdokupě, která se nachází v souhvězdí Orla. Celková hmotnost té hvězdokupy, kterou tady máte na snímku, je asi 10 000 hmotností Slunce. Je to od nás docela daleko, 11 kiloparseků, to máte nějakých skoro 40 000 světelných roků, že? Takže to je hodně daleko. Čili to není optický snímek, to je infračervený snímek, takže ta barva je vlastně falešná. Ale v každém případě opticky byste tam nic neviděli, protože by to bylo všechno zakryté prachem, který pohlcuje optické světlo, ale nepohlcuje infračervené. Ta pozorování se konala velkými dalekohledy, jednak na dalekohledy ESO na Paranalu, potom dalekohledem LBT, to je v Arizoně, to jsou 2,8 metry na jedné montáži, a potom ještě dalekohledem NTT, ten je také patří Jižní observatoři, Evropské Jižní observatoři. Takže tam našli tu hvězdu, kterou tam vidíte označenou šipkou, tak ona má takové divné číslo 49 NR1. Je to velmi raná hvězda, má spektrální třídu O, teplotu 45 000 kelvinů, to je na hvězdu opravdu hodně, a má naprosto neuvěřitelný zářivý výkon, možná až 5 milionů sluncí. Takže ona tady vypadá jako nepatrná tečka, ale to je tím, že je tak daleko a že je infračervená. Že? Takže ta hmotnost hvězdy musí být strašlivá a odhaduje se, že minimálně měla na počátku svého vývoje 90 hmot slunce, ale mohla mít taky 250 hmotností slunce. V tom případě by to byla nejhmotnější hvězda ve vesmíru vůbec.
Za to platí tím, že je mladá, že nemůže se dožít dlouhého věku. Ty hmotné hvězdy se velice rychle vyvíjejí, takže její stáří se odhaduje na 2 až 3 miliony let. No a jeden z nejzajímavějších útvarů na nebi hvězdném je určitě hvězda, nebo spíše skupina hvězd a mlhovina kolem hvězdy Eta Carinae. To je na jižní polokouli v lodním souhvězdí lodního kýlu, vzdálenost 2300 kiloparseků. A o této hvězdě víme z pozorování, která byla vykonána v 19. století, že tam došlo k velkému zjasnění. Ta hvězda je normálně asi tak jasná jako nejslabší hvězdy viditelné očima. Ale v té době byla druhá nejjasnější na nebi po Siriovi. Takže tomu říkáme velká erupce a víme to, že to bylo mezi lety 1840 a 1860. V té době ještě ovšem nebyla ani fotografie, takže nemáme fotografické snímky z té doby a nemáme pochopitelně spektra, to je vyloučeno. Ale teď se ukázalo, že existuje možnost, jak si pomoci. Tady teda vidíte celou tu mlhovinu, ve které je spousta hvězd, které jsou vesměs velice mladé. A tady toto je mlhovina, která obklopuje tu samotnou jasnou hvězdu Eta Carinae a která vznikla právě tím výbuchem té velké erupce. To je novinka, říká se jí homunculus a dneska víme, že obsahuje asi 20 hmotností slunce prachu, takže je to fakticky strašlivá velká hmota. A ta hvězda samozřejmě má ještě větší hmotu, tam má nějakých možná 80 nebo možná i 100 sluncí. Že? A teď tady ten problém bylo, že nikdo nemohl říci, jak to bylo teda s těmi základními daty, protože světelná křivka byla jenom očima a nějaká spektra byla vyloučená, protože spektroskopie ještě nebyla objevena. Že? Tak co teď s tím? Tak se ukázalo, že to jde. A to z toho důvodu, že ten výbuch samozřejmě nešel jenom k Zemi, ale šel všemi směry. Čili že byl, jak říkáme, izotropní. To znamená, že také část toho světla a část toho spektra šla směrem od nás pryč. A směrem od nás pryč jsou právě mlhoviny, které jsou kolem té základní hvězdokupy. Takže stačí, abyste si vybrali nějaké mračno, které je příhodně vzdáleno, tak řekněme takových 100 světelných roků je dál než tady ta hvězda. To znamená, že 100 roku to trvalo, než doletělo to světlo k tomu prachu a pak se na něm rozptýlilo a část, malinká část se vrátila do toho směru, ve kterém teda pozorujeme. No a když si tedy počkáte 200 let, tak vám to zrovna takhle krásně přijde do dalekohledu a tohle se teda podařilo. Takže dneska máme rekonstrukci celého toho výbuchu, takže víme, že ten výbuch dosáhl v absolutních jednotkách 5 milionů sluncí. Teplota byla přitom nízká, jenom 5000 kelvinů, čili to je méně než slunce. A v tom spektru se objevil jednak dusík a jednak také molekula CN. A prostě víceméně jsme schopni všechno znovu zrekonstruovat, tak jako kdybychom tomu byli přítomni. Čili dneska už opravdu astronomové vládnou tady v tomto směru strojem času, který umožňuje cestování do minulosti takovýmhle jednoduchým způsobem relativně. Tadyhle to máte, to se používá dneska už na různé jiné projekty, takže je to jenom takhle naznačeno. Takže tady jsme na Zemi, tady něco bouchne, přiletí nám světlo rovně a potom tady teda je někde ten mrak a ten teda prostě je dál, takže chvíli ten světlo se zpozdí a pak přiletí zpožděné a dostaneme to sem se zpožděním. S tímhle nápadem přišli dva významní astronomové, holandský astronom Oort a americký astronom švýcarského původu, který měl tatínka Bulhara a maminku Češku, Cviky. A tihle dva publikovali už v roce 1940 tenhle nápad, který tady vidíte takhle, že prostě vytvoříte si vlastně elipsu, elipsoid a na tom elipsoidu daných rozměrů je potom to zpoždění konstantní. A když prostě potřebujete si to zopakovat, tak uděláte větší elipsu, počkáte si na jiný mrak a dostanete to taky. Tohle zkoušel potom v polovině 60. let holandský astronom van den Berg, jako experimentálně, že by to šlo, ale měl jenom k dispozici fotografické emulze, takže nedostal žádný výsledek. Dnešní digitální čidla jsou citlivější, takže to k úspěchu vedlo. Čili takhle se to teďka dělá, a to nejenom tady pro tu Etu Carinae, ale dělá se to ještě i pro starší objekty, a to jsou supernovy, které vybuchly v naší galaxii v době, kdy ještě nebyl třeba vynalezen ani dalekohled, a které se dají takhle sledovat. Tadyhle je takový krásný příklad. Je to supernova, o které málo víme, vybuchla v souhvězdí Kasiopeje někdy kolem roku 1680.
Proč to víme? Víme to, že máme tam rádiový zbytek a ten rádiový zbytek se rozpíná a když se prostě vezme rychlost toho rozpínání, tak vám vyjde tahle hodnota. Očima to pozorovatelné nebylo, ale naštěstí jsou tam ta mračná a ta mračná jsou tak dobrá, že teda nám přivádějí ten jev na, dokonce na spektru. Takže tady na tom horním snímku tam vidíte krásně spektrum té supernovy, tak jak bylo v době, kdy to bouchlo, čili 327 let potom si prostě ho můžete přehrát. A o tom, že to je dobře, to vidíte na tom spodním snímku, protože tady je moderní supernova, která má úplně přesně stejné ty křivky s těmi jednotlivými spektrálními čarami jako ta tehdejší, takže dokonce víme, kterého typu supernova to je. Takže tohle se dá už udělat také pro Tychonovu supernovu a myslím si, že budou následovat další Keplerova. Takže tohle je dneska metoda, která je velmi perspektivní a mně připadá absolutně neuvěřitelná, že ani ta minulost nám není schopna utéci. Stačí mít prachové zrcadlo, které odráží 1% světla a už jste za vodou. Další věc, o které jsme tady už mluvili loni, je plynný oblak, který byl objeven v roce 2011 v blízkosti černé veledíry v jádře naší galaxie. Vědělo se, že obíhá po velmi protáhlé eliptické dráze, že ta černá veledíra má hmotnost něco přes 4 miliony sluncí, není viditelná, ale prostě podle gravitace to poznáme. A odhadovalo se, že někdy v dubnu loňského roku projde toto mračno nejblíže v pericentru na eliptické dráze. Nakonec se ukázalo, že to bylo docela dobře předpovězeno. 14. března byl ten průlet. V té době bylo mračno vzdáleno od černé veledíry úhlově jenom 0,2 obloukové vteřiny úhlově, ale pořád ještě dost daleko, aby ta černá veledíra ho nespolkla. Oběžná do toho mračna je něco pod 500 roků a ku podivu se nepotvrdila předpověď, která tvrdila, že slapové síly budou tak veliké, že to mračno se rozpadne. Hmotnost toho mračna se odhaduje na 3 hmotnosti Země. A nedošlo ani k velkému zjasnění v rádiové oblasti spektra, o kterém se také soudilo, že k němu má dojít. Takže, jak vidíte, to mračno prošlo, nebo jeho těžiště prošlo ve vzdálenosti 2400 švarčildových poloměrů od černé veledíry. To je zhruba 32 miliard kilometrů, nebo chcete-li 215 astronomických jednotek. A ta černá veledíra je od nás vzdálená 8 kiloparseků, čili asi 25 000 světelných let. A teď teda to největší překvapení je, že to asi nebylo jenom mračno, téměř jistě to byla hvězda. Protože to vydrželo jako podivu velice dobře a to by to mračno bylo opravdu roztrháno, když to hvězda to vydrží, takže už víme, že ta hvězda musí mít poloměr kolem 2 násobku slunce, svítí 30x více než slunce, má 2 hmotnosti slunce a teplotu 10 kilokelvinů. A ta je obklopena velice tlustou oprachovou obálkou, která má průměr 2,6 astronomických jednotek a to je to mračno, o kterém jsme si mysleli, že je pouze plynné. Takže ta plynná složka byla ohřívána jednak slapy a jednak tou hvězdou a z té hvězdy se stane asi za čas hvězda typu S, které v okolí černé díry ve velkém množství pozorujeme. Už tam pozorujeme několik desítek takových hvězd. A zřejmě to byla dvojhvězda, která se teprve nedávno slila a proto má tady kolem sebe ještě tu prachoplynovou obálku a proto teda ten jev, který vypadal nejprve jenom na samostatné mračno a teďka je vidět, že tam přece jenom schovaná hvězda, takže proto je větší šance, že může obíhat dál. Takže tady vidíte tu optickou, tu počítačovou simulaci. Takhle by to mračno se mělo rozpadat. Tady ty modré linie, to jsou vlastně úryvky elips těch hvězd typu S. A tadyhle na té čtveřici jsou potom infračervené snímky, které byly pořízeny na Zemi a které ukazují na tom dalekohledu na Paranalu a které ukazují na to, jak to mračno se chovalo, nebo ta šipky ukazují, jak se to mračno chovalo v té blízkosti černé veledíry a jak se z toho zase dostalo ven. Takže budeme tu hvězdu jistě moci sledovat i v dalších letech, kdy se zase bude vzdalovat od černé veledíry a celkem to přežila docela dobře. Pak máme ještě další zajímavé hvězdy, které nám z galaxie prchají. A to se dá spočítat na základě toho, když znáte únikovou rychlost galaxie. Tak jako známe únikovou rychlost ze Země nebo z Měsíce, tak se dá spočítat úniková rychlost galaxie. Takže ta minimální úniková rychlost galaxie je asi 540 km za sekundu. Z toho se dá spočítat, jaká je hmotnost naší galaxie, včetně samozřejmě skryté látky. Takže je to něco mezi 1,3 a 1,6 biliony sluncí. A největší pokrok v tom udělal čínský nový 4-metrový Schmidtův teleskop LAMOST, který má průměr zorného pole 5 stupňů
má ve svém ohnisku 4000 optických vláken, takže může naraz pořizovat velké množství spekter. A takhle teda získáváme velmi cenná data právě o těch hvězdách, která unikají. Ta hvězda, která je nejzajímavější, tak patří k raným hvězdám třídy B, má asi 9 sluncí a pohybuje se vůči centru galaxie rychlosti 620 km za sekundu, čili je spolehlivě úniková. Je vzdálená od slunce už 13 kiloparseků a takových prchajících hvězd je objeveno Lamostem, ale také dalšími dalekohledy dohromady 30. Většinou jsou ovšem blíž ke slunci od 1 do 3 kiloparseků. A zdá se, že tak asi jedna hvězda ze 100 000 hvězd naší galaxie uniká, takže je to docela vysoké číslo, by se dalo říci. A jak unikají? Je to většinou tím, že se přiblíží neopatrně k černé veledíře a ta jim udělí tu unikovou rychlost. Takže to je zřejmě teda jeden z důvodů, jak černé veledíry ovládají celou galaxii. Protože dneska máme rádiová měření takzvaných maserů, to jsou vlastně vzbuzené čáry, které jsou v mezihvězdných mračnech, tak můžeme přesně měřit jejich radiální rychlosti podle Dopplerova principu a to nám umožňuje stanovit také velmi dobře vzdálenost těch mračen od nás a tím, že mračna většinou se nacházejí ve spirálních ramenech galaxie, tak se podařilo podstatně zlepšit představu o spirálních ramenech naší galaxie. Ten problém je totiž v tom, že v optickém oboru je to všechno zaprášené, takže my tam pořádně nevidíme a máme systematické chyby. Takže tady je nejnovější mapa, jak vypadá naše galaxie, pokud jde o spirální ramena. Čili sluníčko je tamhle. Tamhle nahoře. Tady máte tu černou veledíru. Tady je takzvané 3 kiloparsekové mračno, to je tady to modrozelené. A pak jsou tady ta jednotlivá mračna, jsou tady vytečkována, takže my se nacházíme někde za mračnem v souhvězdí Střelce a směrem k souhvězdí Perzea. Takže jsme tady v takové mezeře mezi těmi jednotlivými mračny. Tak to je zatím nejlepší, řekl bych, objektivní pohled na spirální strukturu naší galaxie. Teď už se dostáváme do vzdáleného vesmíru, takže to první je velmi obsáhlý výpočet vývoje vesmíru. Dneska se pochopitelně používá standardního modelu, to znamená, že vesmír vznikl velkým třeskem, že vznikl před necelými 14 miliardami roků, že se skládá z baryonu, ze skryté látky a ze skryté energie a že tempo rozpínání vesmíru je dáno Hubbleovou konstantou, která se v poslední době se to rozpínání zrychluje. Takže tohle je pochopitelně potřeba nacpat do superpočítačů. Spojili se na tom superpočítače mnoha institucí, asi 60 institucí ze Spojených států, z Velké Británie, ze Spolkové republiky Německo a z Francie. A teď se podívejte na ta data. Počítali, jak se vyvíjel vesmír od času 12 milionů let po velkém třesku až do současnosti, v malé krychli o hraně pouze 106 megaparseků, takže jenom takový kousek z vesmíru se vybral. Ale k tomu, abyste to mohli pořádně trochu propočítat, tak ta jednotlivá buňka měla rozlišení 48 parseků a těch buněk bylo 6 miliard. Takže tohle počítat je pochopitelně náročné, musíte tam dát nejenom gravitaci, chemické procesy v plynu, musíte počítat s elektromagnetickým zářením a s magnetickým polem. Takže se podívejte na výsledek. Spočítalo se v centrální procesorové jednotce 2300 roků výpočtu. To se dělá paralelně samozřejmě, takže se to stihne dřív. No a výsledek je, že máme vývoj populací, spirální eliptické galaxie, rozložnění galaxií v kupách, velikosti proluk mezi těmi velkými kupami, to, čemu říkáme kosmologická pavučina, a také je tam započítána úloha těch černých veleděr, které ve vývoji galaxií hrají nepochybně důležitou roli. A výsledky jsou níže. Baryon je 4,6% vesmíru, to jsme my a hvězdy. Pak je skrytá látka, o které nevíme skoro nic, 22,7%. A pak skrytá energie, o které nevíme vůbec nic, to je 72,7%. Takže Hubbleova konstanta vychází na 70 km za sekundu na megaparsek. Takže to jsou nejpřesnější hodnoty, které v tuto chvíli máme. A jsou v dosti dobré souladu s pozorováním. Není tam příliš velký rozdíl. Tadyhle je to trošku ještě znázorněno na takovém plakátě. Takže vidíte, když to vezmu zleva, že tam máte optické pozorování, hustotu optického materiálu, skrytou látku, hustotu skryté látky, pak máte rozložení teploty, rozložení entropie, to je tady ten prostřední graf, a pak máte zase vpravo nahoře, jak vypadá rentgenový vesmír, co dělá Sunyajevův Zeldovičův efekt,
jaké je zastoupení kovů, to znamená těžších prvků ve vesmíru, jaká je rozložení hustoty plynu, tam je dobře vidět ta pavučina, a ještě rozložení rychlostí. Takže tohle všechno je možné simulovat a tím pádem se pozvolna přibližujeme tomu, abychom rozuměli vesmíru aspoň trošičku, ale ještě je potřeba udělat hodně práce, protože i ti autoři uvádějí, že to je velmi hrubý výpočet, protože vlastně ty buňky jsou moc veliké, potřebovali to ještě zmenšit, ale to zase znamená, že musíme počkat na rychlejší počítač. Velmi se očekávalo hodně od družice, která vypustila Evropská kosmická agentura Planck. Ta byla vypuštěna, tady ho máte teda vpravo ještě v laboratoři, takže vidíte, že to je docela velká družice, která měla měřit reliktní záření, a to nejenom intenzitu reliktního záření, čili fluktuace reliktního záření, ale také polarizaci, v tomhle byla průkopnická. Byla vypuštěna v roce 2009, usadila se v Langrangeově bodě L2 a skončila měření v říjnu 2013. Měřila v řadě pásem, to znamená v podstatě od 0,3 mm až po 11 mm reliktní záření, a v 7 pásmech měřila tu polarizaci. A tím pádem, že se zrovna loni na začátku roku hovořilo o tom, že v experimentu, který probíhá na jižním pólu a který měřil tu polarizaci reliktního záření v malém úseku oblohy a v jedné jediné frekvenci, se údajně podařilo objevit gravitační vlny z počátku vesmíru. Byla to velká senzace, která proběhla celým světovým tiskem a která nebyla potvrzená, a teď ten Planck to vlastně zlikvidoval, protože se ukázalo, že to, co ti autoři mysleli, že jsou ty gravitační vlny, tak ve skutečnosti je to jednak prach v naší galaxii, který dělá stejný efekt. To je v popředí a to se musí odečítat popředí ještě horší, než odečítat pozadí totiž. Takže tam se nadělají velké chyby. A za druhé ještě vstupuje do hry takzvané gravitační čočkování, takže v žádném případě gravitační vlny vesmíru potvrzeny nejsou. Tady ten dolní obrázek ukazuje takzvaný multipolový rozvoj, to znamená, když si vezmete reliktní záření, tak podle toho, jak má velké fluktuace, tak ono vlastně vytváří křivku, která se dá srovnat, to jsou body té křivky, a toto je teoretická křivka. Vidíte, že v těch vyšších módech to dobře souhlasí, tadyhle už je velká nejistota, tady v těch nejnižších módech. Takže v každém případě teorie velkého třesku je potvrzená, ne že by nebyla, jak se někdy objevilo teď nedávno ve zprávách, že velký třesk nebyl, tak je velice dobře potvrzená, ale ty gravitační vlny stále čekají na své objevení a bude to ještě asi pracné. Planck také poprvé ukázal, jak vypadá celkové magnetické pole naší galaxie. Takže tady vidíte hlavní rovinu galaxie a tady vidíte, jak to vypadá mimo tu rovinu. To pole je ku podivu dosti pravidelné. Už jsem se o tom zmiňoval, že právě turbulence není v interstellárním prostoru, jak ukázali Voyagery nebo Voyager 1. A teď to vypadá, že i tadyhle to pole je docela, bych řekl, uspořádané. To je dobrá zpráva pro nás, kteří děláme kosmické záření, protože v tu chvíli můžeme začít počítat, jak se to záření šíří mezi galaktickým prostorem. To dříve nešlo, protože jsme neměli žádná data. A tady vidíte, že je to docela jemné. Kromě toho je to pěkně obarvené, takže když byste zapomněli, že je to magnetické pole v naší galaxii, tak si to můžete pověsit do obýváku jako psychedelický obraz. No a tady přicházejí teď asi největší senzace Hubbleova kosmického teleskopu, který, jak víte, měl poslední údržbu v roce 2009, a jistě jste to i zažili možná mnozí, protože tady v Brně byl také americký astronaut Feustel, který se velmi zasloužil o tu misi tím, že odšrouboval ten zarezlý šroub, že jo, prostě, který znemožňoval výměnu jedné té aparatury. Tak ty nové aparatury jsou podstatně lepší než to, co měl Hubbleův teleskop ve svém počátku. Ten rozdíl je neuvěřitelný. Ta citlivost je 30x až 100x lepší u těch nových kamer a také rozlišovací schopnost je podstatně lepší. A výsledky se dostavily, protože teď v poslední době, kdy už jako Hubbleovu teleskopu nezbývá žádná možnost opravy, už to prostě musí dojet s tím, co tam má, tak dělají takové pokusy, které, myslím, teda předchově dobře vycházejí. Totiž, že Hubbleův teleskop se používá jako okulár a objektiv je gravitační čočka, což je nějaká kupa galaxií, tady ho máte, která je od nás vzdálená přibližně 5 miliard světelných roků. A to je dost daleko. A díky tomu, že gravitační čočky mají efekt zesilování pro tělesa, která září za ní,
a vzorném úhlu, tak se podařila věc, která teda opravdu připadá člověkovi naprosto neuvěřitelná. Tady je to teda jako, jak to vypadalo doopravdy, a tady to máte zvětšené. A tady vidíte takové čtyři puntíky kolem té gravitační čočky. A to je prosím obraz jedné a téže supernovy, který je zobrazen čtyřikrát pomocí efektu Einsteinova kříže, což je efekt předpovězení Refsdalem, norským astrofyzikem, už velice dávno, já nevím, to bylo v 60. letech minulého století. A považovalo se to za nadbytečný výpočet, že prostě není možné, aby vzdálená supernova se tak přesně promítala na gravitační čočku, a ono ano. Takže tady ty čtyři tečky, které tam jsou, tak to jsou obrazy téže supernovy, která je vzdálená více než 9 miliard světelných roků a která by vůbec nebyla vidět, kdyby nebylo té čočky mezi tím. A jak říkám, to je vlastně objektiv a Hubbleův teleskop slouží jako okulár. Že? Takže to je okulár chudého světového astronoma, že? A ten stojí jenom 7 miliard dolarů a ta kupa galaxie je zdarma. Že? Takže to je ta velká výhoda. No a to není ještě všechno, protože ono těch čoček je tady víc a jedna z nich, tadyhle, ta patrně zobrazila tutéž supernovu o něco dřív, ale my jsme ještě neměli za pozorování. A naopak je tady jiná, ta je tadyhle, kde patrně se objeví ta supernova taky jako ten Einsteinův kříž v příštích letech. Takže si to budeme muset ještě zopakovat, co jsme nestihli v tom roce 2007. Takže jako to jsou naprosto neuvěřitelné věci, které svědčí o tom, že astronomové překonávají jako úplně některá tabu, která se dříve považovala za jasná, že nemůžeme sahat do minulosti, protože ta je pryč, tak když jsme šikovní, tak můžeme. Že? No a tak si myslím, že tady bych vám chtěl představit člověka, který vlastně se velice zasloužil o to, že ten Hubbleův teleskop takhle dobře funguje. Je to americký fyzik John Grünfeld, který, jak vidíte, ročník 1958, ten byl jako astronom velice úspěšný, byl celkem na 5 výpravách v kosmickém prostoru a z toho 3x vedl ty poslední servisy Hubbleova kosmického teleskopu. Takže on ten dalekohled umí do posledního šroubku a byl také bývalým vědeckým ředitelem NASA. A ten teda jako je, myslím, v pozadí tady toho všeho, protože to skutečně vyžadovalo obrovské úsilí. On se i podílel právě potom na vývoji těch nových zařízení, těch citlivých, protože právě ten o tom teleskopu nejvíce věděl a měl teda příslušné vzdělání. Takže tady vidíte, jak vypadá Grünfeld. A tohle je jeho výrok, který mě oslnil, protože myslím přesně trefil hřebík na hlavičku. Největší objev Hubbleova kosmického teleskopu je vždy ten příští. A britský časopis Nature, který je takovou hlavní sbírkou nejdůležitějších věcí z vědy, tak vždycky na konci roku teďka také dává dohromady 10 nejúspěšnějších fotografií vědeckých toho roku, takže tam se umístily také dva. Astronomické jeden snímek je rekonstrukce nové digitální techniky, jak jsem se o ní zmiňoval, jak vypadá povrch měsíce Jupiteru, který se jmenuje Europa, a který vypadá velmi zajímavě, protože tam jsou zřejmě ledové kry a ten měsíc má asi podpovrchový oceán. Tak to je snímek z projektu Galileo, který už dávno skončil. Ale jak říkám, právě ty nové technologie, techniky teda digitálního zpracování obrazů jsou fantastické. A ten druhý záběr se týká komety Churyumov-Gerasimenko, na kterou padá právě Philae a Philae byl vyfocen. Tady nahoře máte tu kometu, tady je kus Philae a je to snímek, který byl pořízen při tom vypuštění z té kosmické sondy Rosetta. Teď jako na závěr už vždycky mám několik takových smutných zpráv a to jsou úmrtí významných našich i světových astronomů. Tak z těch světových bych asi připomněl Dobsona, protože asi mnoho z vás zná Dobsonovy montáže, které vymyslel. A jinak z našich astronomů je to Jiří Bouška, který byl docentem astronomie na Karlově univerzitě, ale byl také člověk, který se velmi zasloužil o znalost české astronomie v zahraničí v době, kdy ještě nebyl internet. Tak vycházela každý rok taková bibliografie všech vědeckých prací z astronomie a on se staral právě o to, že tam do té bibliografie dodával české vstupy. Takže české práce, pokud byly publikovány anglicky nebo německy nebo francouzsky, tak se dostaly do té světové databáze a tím pádem také naši astronomové byli ve světě známí.
člověk, který se hodně zasloužil o naši světovost, byl také docent Josip Kleček, jeden z veteránů našeho astronomického společenství, který se dožil, jak vidíte, docela požehnaného věku, 91 roku. A tam za ním ty modré knížky, tak to jsou jeho slovníky, které publikoval v 6 řečech a potom ve 12 řečech, to byly slovníky vědeckých termínů v těchto jazycích. Byl také zakladatelem a dlouholetým ředitelem Mezinárodní školy pro mladé astronomy v rozvojových zemích, protože sám vládl nesmírným množstvím jazyků. On říkal, to máte jednoduché, když se každý den naučíte 3 slovíčka, tak za 2 roky ten jazyk musíte umět. A tady toto je velká tragédie naší astronomie, protože to je kolega Stanislav Štefl, který studoval astronomii na Karlově univerzitě a po převratu se jako první český astronom stal členem, to znamená zaměstnancem té Evropské jižní observatoře v Chile, takže nejprve pracoval na La Silla, na té menší observatoři, potom přešel na tu velkou, na ty 8-metrové dalekohledy, potom přešel na ty velké dalekohledy spřežené, to znamená, když pracuje jako interferometr, takže byl patrně vůbec největším odborníkem v tom měření interferometrem, které je velmi náročné, daleko náročnější než pozorovat jenom jedním dalekohledem. A v závěru svého života ještě pracoval na observatoři ALMA, to je ta observatoř, která je dneska úplně největší a nejmodernější v oboru rádiových vln, zejména mikrovln, tak to, že všechno zvládl a počítalo se s tím, že se vrátí domů do Ondřejova, do astronomického ústavu a stane se právě vedoucím skupiny pro Evropskou jižní observatoř a zejména pro tu ALMU. A 14 dní předtím, než se měl vrátit, zahynul při dopravní nehodě v hlavním městě Santiago. Tak to je teda tragédie, která nás postihla a která teda se nedá v podstatě nahradit. Naopak vyznamenání je spousta, tady to jsou vyznamenání světová. Tady mám potrženého Alana Guta, to je člověk, který vlastně vymyslel takzvanou kosmologickou inflaci, to prudké rozvinutí vesmíru v raném vesmíru. Tak společně s těmi dalšími autory, kteří potom tu jeho myšlenku rozvedli, Lindem a Starobinským, dostali prestižní Kavliho cenu, která je velice dobře dotována i finančně. Pak ta ostatní jména asi nejsou tak známá, až tady na tu trojici Perlmutter, Schmidt a Ries, kteří už dostali Nobelovu cenu, tak dostali teď další cenu za základní průlom v základní fyzice. A to je cena, která je finančně ještě výhodnější než ta Nobelova, ale je určena prostě pro rozvoj té metody, ne že by si prostě měli to rozdělit mezi sebe a koupit si za to člun. A ta poslední cena Edgara Wilsona, ta je určena amatérům, kteří objevují komety, protože dneska už je to těžké, většinou komet objevují robotické dalekohledy profesionální, takže proto, aby se podporovala amatérská činnost, tak tadyhle jsou loňské objevy komet, které byly vykonány astronomy amatéry. Domácí ceny jsou také poměrně početné, tak hlavně to je Nušlova cena, což je nejvyšší vyznamenání astronomické společnosti, dostal profesor Petr Heinzel, to je sluneční fyzik. Jiří Borovička, o kterém jsem tady hovořil, dostal takzvanou Koppelovu přednášku, což je prestižní přednáška pro člověka, který právě v posledních letech dosáhl významných úspěchů, tak u něho je to jasné. Pak tady vidíte ještě ty další ceny, které uděluje astronomická společnost, ale také jsou tady ceny studentů, kteří se získali medaile na mezinárodní olympiádě, která už byla 19. ročník a byla v Kyrgyzstánu, takže takhle daleko. Tadyhle máte Dobsona, u svého Dobsona. I s podpisem to tam máte. A tadyhle, to je ten Alan Guth, o kterém jsem se zmiňoval, a to je jeho kancelář na MIT, a to je Alan Guth v té kanceláři. Tak pokud někdo máte někdy mindrák, že nemáte moc uklizeno ve své pracovně, tak se můžete rozveselit. Že? Guth je ten proslulý, on vždycky vyhrává, každý rok na MIT se dělá soutěž o největší nepořádek jako v pracovně a Guth je suverénně vítězem každý rok. Pak jsou ještě ceny Ignáce Nobela, už je to 24. ročník, uděluje se to na Harvardově observatoři, a teda Harvardově univerzitě a ve velkém sále, asi pro 3000 diváků. A účinkují v tom praví nositelé Nobelových cen, a ty ceny Ignáce Nobela se dávají za práce, kterým se nejprve zasmějete a pak se nad nimi musíte zamyslet. Tak tady vidíte, co bylo loni. Psychologie. Ranní za práci, že ranní spáči jsou více
exocentričtí, dá se s nimi snadněji manipulovat a mají silnější sklon k psychopatii než ranní skřivánci. Výtvarné umění. Bolest vyvolaná pálením dlaně laserem je vyšší, když pokusná osoba pohlíží na ošklivý obraz místo krásného. Fyzika. Studie o velikosti tření mezi podešví a banánovou slupkou, jakož i mezi banánovou slupkou a podlahou, pro různé odrůdy banánů a různé druhy podlah. Ekonomie. Italský státní statistický úřad zlepšil údaj o stavu národní ekonomiky pro úřady Evropské unie zahrnutím obratu z prostituce, nelegálního prodeje drog, pašování a dalších nezákonných finančních transakcí mezi souhlasícími obchodními partnery. A tentokrát, myslím snad poprvé v historii v Ignácii Nobela zabodovali Češi. A to hned ve dvou směrech. Takže hygiena. Lidé a zejména mladé ženy chovající domácí kočky jsou více ohroženi mentálními chorobami, depresí, schizofrenií, snížením inteligence a změnami osobnosti. 6 autorů, 3 Češi. Biologie. Psi močí a kálejí tak, aby osa jejich těl přitom směřovala od severního k jižnímu magnetickému pólu. 12 autorů, 10 Čechů. Výživa. Výzkum možností využít bakterie izolovaných z potřísněných plynek kojenců mladších půl roku jako probiotickou kulturu při fermentování uzenin. A věda o Arktidě, porovnání chování sobů v Arktidě vůči lidem a lidem, například Vaškovi z prodané nevěsty, to je moje poznámka, převlečeným za lední medvědy. No a teď taková úvaha, která mě napadla, když jsem si uvědomil, že jsme zase měli loni ten případ, kdy jako nějaká věc vypadala velmi nadějně a pak přestala vypadat. Takže to je uvedeno citátem ze známé písničky Voskovce a Wericha. Nikdy nic, nikdo nemá míti za definitivní. Takže v roce 1989 takový případ byla takzvaná studená fúze, kdy bylo možné podle Fleischmana a Ponce, a byla to práce, která byla publikována ve vědeckém časopise, že z těžké vody je možné na paládiové anodě nebo katodě vyrábět energii jadernou reakcí, tedy za studena. Tak to trvalo asi 5 měsíců, někteří to dokonce potvrzovali a bylo několik prací publikovaných pozitivně, ale pak přišla smršť velké kritiky a ukázalo se, že to nesmysl, že to prostě vůbec nefunguje a že ta práce byla chybná, metodicky chybná a jenom už někteří zoufalci to ještě pořád opakují, ale už je to prostě pryč. Druhý takový případ je z roku 2011, to si asi pamatujete, že byl mezinárodní experiment OPERA, kdy se posílala neutrina z laboratoře v CERNu pod zemí, nejkratší cestou do italské observatoře také pod zemí, která se nachází v pohoří Gran Sasso. A tato neutrina tam byla dříve než fotony, takže teda prostě nacvětelně. Tak to také trvalo asi tak 4 až 5 měsíců. A tam už teda to vypadalo, protože už celá řada lidí začala dělat teorie, proč teda ta neutrina mohou být nadsvětelná, než to normální částice ne. A pak to dopadlo tak, že ti autoři sami požádali světovou veřejnost, aby jim pomohli vysvětlit tady tento nesoulad, protože si s tím nevědí rady, ale veřejnost jim nemohla pomoci. Protože se pak ukázalo, že celý ten problém vznikl tím, že pochopitelně máte-li měřit takové rychlosti, potřebujete velice dobré hodiny, jak teda v tom CERNu, tak teda v tom Gran Sasu. A tam byl ten problém. V tom Gran Sasu měli špatně zastrčený konektor do těch atomových hodin. No a teď ten loňský případ, tak tadyhle je ten přístroj, který stojí, to jsou vlastně dva přístroje, to je ten starší a to je ten novější, je tadyhle, tak to je ten přístroj Bicep 2, který je na jižním pólu, přímo na jižním pólu a který měří v tom mrazu, měří velice spolehlivě, protože tam je potřeba nízké teploty kvůli těm mikrovlnám, tak měřili polarizaci reliktního záření a domnívali se, že objevili ty gravitační vlny, jenom jim bylo samotným divné, že ten signál polarizační byl asi 20x silnější, než se čekalo teoreticky. Tak to byla jediná slabina toho výsledku. No a také skutečně tu slabinu právě teda potvrdil potom Planck, že jo, ta družice Planck, protože se ukázalo, že v tom směru, kde se oni měřili jenom na malinkém kusu oblohy, to byl další problém, a jenom v jedné frekvenci. A tam je teda možnost těch
chyb špatně odečíst popředí, velmi vysoká. Takže to se stalo, prostě v tom směru je galaktický prach a ten prostě simuluje to též, takže to vypadá jako, že, teda, že jsou to gravitační vlny, ale je to normálně rozptyl na tom prachu, který je také polarizován, takže to vyjde. A zbytek toho efektu potom jsou gravitační čočky, takže v podstatě teda gravitační vlny to nejsou a tím pádem teda celá ta věc splaskla. A šlo to teda ve všech případech velice rychle. Musím říct, že je vlastně úžasné, že všechny ty tři případy se podařilo, přestože byly publikovány v solidních vědeckých časopisech, tak byly během půl roku zlikvidovány těmi opravnými mechanismy, které si věda vybudovala na celém světě a které fungují teda velice dobře. Samozřejmě se můžeme zamyslet nad tím, proč se to děje, proč jako to třeba recenzenti pustili, nebo proč to vůbec jako vyšlo. A myslím si, že v tom jako jsou věci trošku nevinně, protože dneska jsou tak tvrdé nároky na to, abyste měli publikační úspěchy. A to z toho důvodu, že grantové agentury se na to dívají, jako když máte hodně publikací a hodně citací, tak se na to dívají jako pozitivně a máte větší šanci získat další granty. A bez grantu dneska už skoro se člověk nehne, protože dříve bylo možné jako dělat různé výzkumy i velice zajímavé, které potom třeba vedly k Nobelovým cenám, bez grantových podpor, jenom prostě z toho, že ti vědci byli zaměstnáni někde v nějaké instituci a tam si vymysleli zajímavý buď teoretický projekt, anebo nějaký zajímavý experiment a realizovali ho. Tohle už dneska málo kdy jde, takže tadyhle je tento tlak a potom také je to v astronomii, protože u těch velkých dalekohledů, jako jsou ty pozemní dalekohledy v Chile, nebo u těch kosmických dalekohledů, jako je Hubbleův teleskop, nebo Chandra, nebo ty další, které pracují v různých oborech spektra, nebo ALMA, tak tam jsou speciální komise, které rozhodují o tom, který projekt dostane pozorovací čas. Ty převisy jsou hrozné, tak na tom velkém paranalském teleskopu to bývá tak pětkrát více žádostí o pozorovací čas, než kolik je k dispozici. ALMA je na tom taky už teď takhle, protože je velice úspěšná. Takže lidé prostě publikují jako nahonem a nehotové výsledky, prostě protože jsou v téhle konkurenci a to pochopitelně trošku znevažuje potom dobré výsledky vědy, které, jak vidíte, jsou znamenité, takže je to škoda. No a abych nešel daleko, tak máme pořád otevřené otázky, které neumíme vyřešit. Tak především v roce 1983 izraelský fyzik Milgrom přišel s nápadem, že to, že pozorujeme jevy, které souvisejí s rozpínáním, s rychlým rozpínáním vesmíru, čili to, co normálně vysvětlujeme jako skrytou energii, o které nevíme, jak jsem říkal, nic. Takže by se dalo vysvětlit jednodušeji, kdybychom připustili, že při velkém nízkém zrychlení se porušují Newtonovy gravitační zákony. A tak by se aspoň dala vysvětlit ta skrytá látka. A to je ku podivu dost populární a ještě i v loňském roce byly publikovány práce dokonce právě i českých astronomů, které ukazují, že jo, že by to teda v té velké rozměru, velkých rozměrů galaxií nebo galaktických kup, že by to mohlo fungovat. Takže mně připadá, že je to porušení principu, který známe jako Okamovu břitvu, že jevy se nemají zmnožovat, pokud to není nevyhnutelné. Protože když jako vysvětlíte skrytou látku tímhle způsobem, tak se dostanete do jiných potíží se skrytou energií, anebo tedy s tou zjevnou látkou. Prostě není to univerzální koncepce. A mně to připomíná něco, co teda dlouhá léta nebo staletí fungovalo. A to byla Ptolemajova geocentrická soustava. O tom se dneska už málo ví, ale když se v době Koperníkově porovnávali předpovědi z Ptolemajovy soustavy pro pohyby planet s těmi předpověďmi podle Koperníkovy soustavy heliocentrické, tak Ptolemajova jednoznačně vítězila. A vítězila proto, že Ptolemajov sám vymyslel pomocné kružnice, kterým říkáme epicykly, takže ty planety neobíhaly přímo jako po kružnicích kolem Slunce, kolem Země, ale obíhaly po pomocných kružnicích, které obíhaly po těch větších kružnicích. A když potom jako byla přesnější měření ve středověku, no tak se přidali na ty první epicykly, se přidali druhé, třetí. Takže v Koperníkově době pro některé planety, speciálně tedy pro Mars, bylo těch pomocných epicyklů navěšených na sebe se stále menšími poloměry 28. A tím jste parádně vysvětlili ty neuvěřitelné kličky, které Mars dělá na obloze, když to Koperník, který měl tedy zase kružnice, které byly ovšem kolem Slunce, tak mu to nevycházelo, že? Takže to bylo daleko horší a proto teda ta Koperníková soustava se dlouho nemohla prosadit z těchto pozorovacích důvodů. A pak se ukázalo, že právě to je rozdíl v koncepci, že Koperník přišel na ten fyzikální princip, že prostě to hmotné těleso
je žolík, že to kolem něho obíhají ta menší a méně hmotná, kdežto v té Ptolemajové soustavě zdánlivě to vypadalo dobře. Pokud jste studovali trošku matematiku, tak jistě víte, co to je Fourierův rozvoj v sínech a v kosínech, no tak to je právě to co dělal tedy jaksi Ptolemajov graficky, tak se dá dělat dneska početně, digitálně. A můžete jakýkoliv nepravidelný pohyb, třeba když lítá moucha v bytě, tak můžete popsat pomocí rozvoje Fourierova rozvoje, můžete si zadat, kolik členů toho rozvoje budete potřebovat, s jakou přesností chcete tu dráhu té mouchy popsat. Že? Takže tohle nefunguje. Že? Takže si myslím, že ten Mond nemá naději na úspěch, ale říkám to tady, protože se to publikuje v seriózních časopisech a že to má pozitivní recenze a dokonce se navzájem ti lidé citují, takže slovo Mond je takové zvláštní. To druhé se týká přímo našeho oboru, ve kterém pracuji, to znamená ve Fyzikálním ústavu Akademie věd se zabýváme kosmickým zářením velmi rekordních energií. A jedna z věcí, která vlastně byla známa ještě předtím, než jsme ten experiment začali, byla, že existovala teoretická předpověď, že pro velmi vysoké energie těch primárních částic musí dojít k interakci mezi těmito urychlenými elektricky nabitými částicemi a reliktním zářením. To na první pohled vypadá směšně, protože reliktní záření nemá skoro žádné energie, to jsou nepatrné energie rádiových vln, že milimetrových nebo centimetrových, a tady teda prostě to letí jako nadzvukové letadlo, že prostě ta nadzvuková, ta kosmická částice, to je prostě proti tomu obrovský přetlak, ale nevadí, prostě těch částic reliktního záření je moc. A je to asi totéž, jako když plavec skáče z té věže do vody, z té desetimetrové věže, a kdyby plácl na břicho, no tak je to rána, že prostě pro to břicho. Takže tím se ztrácí energie a tohle tady je. Tady je to znázorněno graficky. Tohle je ten výpočet, že tadyhle máte nějakou 100% hladinu, tadyhle máte velmi vysoké energie toho primárního záření, ale ty velmi rychle klesají ve vzdálenosti 10 nebo 100 megaparseků a tady teda už jako nedoletí. Všechno se to sníží na 100 násobek, prostě protože to elektrické záření to brzdí, jo? Znižuje ty energie. No a teď tedy to, co my jsme naměřili, a tady jsou výsledky z Pierre'a Augera z poslední doby, to jsou právě ty vysoké energie. Tadyhle máte 10 na 18, čili to je exaelektronvolt, to je 10 exaelektronvoltů, toto je 20 exaelektronvoltů. A to, co tady vidíte, jsou měření, která máme, dneska už je jich docela hodně, a tady vidíte ten prudký pokles, čili to je přesně to, co teda jako se předpokládalo, čili ta mez je někde mezi 100 a 120 megaparseky. Takže bychom mohli být spokojeni. V tu chvíli nám matka příroda nastavila stoličku, protože je klidně možné, že i ty kosmické efekty, které umožňují urychlovat částice na tak ďábelské energie, tady ty energie, o kterých tady hovořím, jsou asi 10 milionkrát vyšší, než to, co bude dělat LHC teď od dubna tohoto roku, když bude spuštěn na ten plný výkon. Takže my jsme o 7 řádů výš. To znamená, že ti zelení půdní mužici buď mají o 7 řádů lepší LHC, což je nepravděpodobné, anebo že je to nějaký přírodní mechanismus, který prostě při té vysoké energii 10 na 7 krát LHC už přestává taky fungovat. Prostě došel mu dech z fyzikálních důvodů. A my teď nejsme schopni říci, zda tedy to, co jsme naměřili, je prostě důkaz toho, že platí ten výpočet podle reliktního záření, anebo zda je to následek toho, že nám teda ty kosmické paprsky přicházejí maximálně s těmito energiemi, protože víc to ani ten vesmír nedokáže, a nebo to může být taky kombinace obou těch věcí. Že? Takže v tuto chvíli, kdy jsme si mysleli, že jsme jaksi vyhráli, tak jsme zase se dostali do další fáze, kdy musíme něco vylepšit, abychom pokročili dál. Takže takhle to v té vědě chodí. No a tak už teď vlastně se dostáváme k samotnému závěru. A to jsou otevřené otázky současnosti ještě římská 2, tak ty jsou ještě zajímavější, protože v posledních letech se objevují takzvané rychlé rádiové záblesky, tohle je zkratka anglická, které trvají jenom, já to tady myslím budu mít, zlomek sekundy, ale v dané frekvenci jenom pár milisekund, čili je to takový svoz jako z velmi vysoké frekvenci na velmi nízké, který trvá jenom zlomek sekundy a v dané frekvenci to trvá jenom pár milisekund. Pozorovány byly poprvé v roce 2001 na radioteleskopu v Parksu, to je v Austrálii, to je velký radioteleskop. A ty energie jsou ovšem strašlivé, ty jsou jako až 30 jánských a to je teda málo který astronomický objekt má takovou energii.
A teď tedy, kde se to bere? Nikdo neví, protože je klidně možné, že je to nějaký pozemský původ, protože někdy tam vypadají, že nějaké, jsou tam nějaké harmonické kmity. Tomu se říká peritony. Ale možná je to v dalekém vesmíru, to znamená, že to může být také jeden gigaparsek od nás, anebo také někde mezi tím. Že? Takže v tuto chvíli je to otevřená věc a nemáme dost dat a nemáme dost velkou jistotu, protože jakmile nevíte, kde je nějaká vzdálenost, nějaké objektu je takhle nejistá, že to znamená, může to být 100 kilometrů od toho Parksu a může to být taky 3 miliardy světelných roků od toho Parksu, no tak v tu chvíli nevíte vůbec nic, tady ta energie vám neřekne, jaká je skutečný zářivý výkon toho objektu a tím pádem nemůžete dělat žádnou fyziku. Čili v podstatě, jestli bych něco nazval jako UFO v astronomii, tak je to FRB. Prostě je to neznámý, neidentifikovaný létající objekt, létající teda v těch různých frekvencích, takže tohle teda máme teď jako novinku, s kterou si nevíme rady. No takhle to ve vesmíru chodí a takhle to chodí asi skoro v každé vědě, takže si myslím, že astronomie je pořád největší z těch detektivech, protože k odhalení vraha nestačí, abychom přeskočili na poslední stránku, to rozluštění se musí opravdu tvrdě odpracovat. A tohle teda vyřádřil jeden slavný fyzik už velice dávno, Raffinier is der Herrgott, aber boshaft er ist nicht. Kdo to byl? Einstein. Já jsem si dovolil to trošku nepřesně přeložit úmyslně. Dobrotivý Bůh Otec není zlomyslný, ale rafinovaný to teda je. Děkuji vám za pozornost.